Dobrý den, dámy a pánové, je čtvrtek 29.2.2024, tohle je show My jsme západ, já jsem Ondřej Tesárek, alias Bracíček A teď jsem asi chvíli vysílal svoji kameru bez, bez zvuku, hádám. Takže vždycky jeden den, jeden den nevysílám, vidíte, jak ze všeho vypadnu. Je to strašný. ale lidi, chyběli jste mi. Omlouvám se, že jsem včera nevysílal, ale je to pro mě teď úplně typický. Já jsem trošku zapadl do bitcoinový králičí nory a je ho pro mě hrozně těžký se Soustředit na neúplně podstatné témata. A ve chvíli, kdy svět nabízí relativní klid oproti jiným dnům, tak jsem takový, že bych radši ten čas strávil trošku jinak, protože každou noc teď ležím v ultra zajímavých věcech a zažívám takový jako zvláštní moment. A jsem se na to, na, na, na to 11. třetí, um, protože to bude poprvé v životě, kdy někdo zaplatí keš za to, že mě uvidí živě. Takže nechci, aby to bylo jako, jako, jako denní vysílání, chci, aby to mělo fakt přidanou hodnotu. Plus to organizují lidi, kteří jsou řádově chytřejší než já, což je výzva, to znamená nestrapnit se, být s nima, na, hrát s nima podobnou ligu. A po letech, já jsem se žil jako produktový manažer, to znamená, že jsem řídil týmy nebo, nebo zadával jsem práci týmům developerů, zase skupiny lidí, kteří jsou chytřejší než já. A <hým> živil jsem se teda tím, že jsem se, ačkoliv neumím kódovat a, a ani neumím, jako. Nějakým způsobem pokročilou matematiku, tak musím znát a chápat logiku toho, co děláme, v čem jsou nevýhody, co jsou bugy a tak dále. A už pět let to nedělám, a teď po pěti letech se vlastně vracím tady do toho, do toho stylu práce, kdy, kdy musím pochopit, o čem mluvím a, a být schopný to prezentovat dál. A je, je to super zajímavé, je to, je to obrovská výzva a čím víc studuju, tím tím víc potřebuji studovat. <lýděk> tak to je. Takže v chvíli už jsem u úplných základních technologií, ze kterých se Bitcoin skládá a snažím se je pochopit, abych, abych věděl, o čem mluvím. A je, to úžasná, úžasná, úžasný, zážitek a proto, kdykoliv mám jako příležitost vlastně nevysílat, tak v tuhle chvíli ho preferuju. Jenom abych neustruh, ne, abych si neutrhnul o studu, ale obecně, protože mě fascinuje něco jiného. Jak takže, jak takže tak to je. Ale dneska budeme mluvit o Bitcoinu jení, a dneska už mu tu pozornost budeme vědovat. Je to kvůli ceně, kvůli tomu, co dělá jeho cena, ačkoliv, jestli o mě něco víte, tak je to, že, že, že mě k tomu netáhne cena. Kdyby mě k tomu táhla cena, tak mám naložený baggy a podobně. Pokud chcete vědět, dám vám jako disclaimer, co je moje pozice. Jistě, ty z vás, kdo sem chodí dlouhodobě, tak víte, že 2022 totální bear na všechno a všude. It's the time, je čas projít si recesí, po té inflaci a tak dále. Uh, Začal jsem v té době DCA, zároveň jsem začal v té době DCA pravidelné přikupování bitcoinu pod 30 000. Sjel jsem to až dolů i po odrazu od jedna. Pak ale přichází moment, kdy říkám, a, a ono to má. Pár konotací specifický pro mě, ale já jsem se nikdy necítil dobře, když jsem kupoval ten Bitcoin, protože jsem strašně, mám, mám, mám strašnou averzi na riziko, úplně příšernou, pravděpodobně jako následek obchodování na Forexu, něco takového to je. Takže v momentě, kdy přišel Anycoin s tím, že, že budu moct začít přijímat donaty přes Lightning, tak jsem našel způsob, jakým, jakým bych se mohl dostat k Satoshi, aniž by, svojí prací, aniž bych musel aktivně kupovat nebo pasivně kupovat za svoje úspory. Takže že jsem vysypal všechno, co jsem, uh, co jsem nakoupil přes DCA na začátku roku 2023 a začal jsem přijímat od vás donaty jako odměnu za práci. Tím pádem jsem byl zcela vyviněn. Nemusel jsem se cítit špatně, nemusel jsem se bát o to, jaký, jakýmu riziku se vystavuju se svýma úsporama. Teď jsem to počítal, včera jsem si udělal tu matiku, kdybych pokračoval v DCA, mám dvojnásobný počet satoshi. takže jsem na půlce toho, co bych měl. To znamená, jsem no-coiner, no, no, no medvěd se dostal na prdel a zároveň jsem coiner a moonboy, jsem vlastně všechno dohromady král nuly, víte, jak to se mnou je. Takže tak. Jenom abyste, jenom abyste věděli. No. Jako permabéři jsme dostali strašně na prdel a v roce 2022 že jo, byl, byl náš malý, m, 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 malá chvilka slávy od té doby trhy. To, co začalo něco naprosto neuvěřitelného a stále se to snažím pochopit. Dneska o tom budeme mluvit, ale v podstatě ten příběh, když ho shrneme, je následující. V trzích a obecně v ekonomice po covidu zůstalo neskutečný množství likvidity a většina z toho se do aktiv nedostala. Uh, v roce 2022, když začaly trhy klesat a začaly se objevat velké rizika, to vypadalo, že teda uh, nějakým způsobem um, ta ekonomika si projde nějakou recesí, nějakým, nějakým srovnáním um, po té, co já nevím, Tesla stála 12 a Bitcoin byl za 60 uh, za 70 skoro a tak dále. Pak přichází doba, kdy začaly krešovat první banky kvůli nerealizovaným ziskům, které jsou jako velmi zjednodušeně tvořený tím, že se zvedly úrokové sazby centrálních bank, znehodnotili dluhopisy, které oni držejí a, a, následně, když ty banky potřebují cash, tak vlastně nemají, ne, jako prodávají s obrovskou ztrátou. Tím pádem dochází k tomu, že ta banka je nelikvidní. To je jako extrémní, úplně extrémní zjednodušení, ale dneska tady kvůli centrálním bankám úplně nejsme. A to bylo loni, před rokem v této době krachovala Credit Suisse, First Bank, Signature Bank a tak dále. Přichází FED a zase člověk si neuvědomuje, jak se ta historie neopakuje. Protože ty instituce už to znají. Ty instituce už to zažily relativně nedávno a, poskytli nástroj, který se jmenuje BTFD, BTFP, teď nevím. A to vymysleli nástroj, kterým jako poskytují likviditu všem bankám, které potřebují a jsou v aktuálním nedostatku. A to ten problém úplně vyřešilo. Jako neuvěřitelný. Je to velmi podobné, jako když v roce 2021 Evropská, Evropská centrální banka prostě přišla a řekla, jo, jasně, je tady inflace, ale my už víme, že nám krešne euro, když to budeme řešit jako hloupě a vymysleli ten, anti, uh, anti, na, ten nástroj, který má jako zabránit tomu, že Italové prostě budou platit extrémní úroky vůči Němcům. Vymysleli ten nástroj, protože už vědějí, že pokud ho ne, neudělají, pokud neudělají preventivní kroky, tak prostě zvednou sazby, okamžitě jim jich Evropy jako zkrachuje, vyhlásí platební neschopnost a budou muset zase řešit nějaký bailout. Místo toho prostě rovnou při, jm, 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 antikohezní, ne, anti... antikorozní, já, já se teďka nespomenu, já, antifragmentační nástroj vymysleli kterým prostě Evropská centrální banka v tomhle chvíli drží ty, ty, ty výnosové křivky, ty výnosy blízko, blízko, sebe. Takže, takže ty instituce se to naučily, tím pádem z nás medvědu udělali totální klauny, protože ty trhy uklidnily. Kdykoliv se ukázalo nějaký větší riziko, tak, tak opravdu přichází instituce s tím, tohle už jsme zažili, víme jak na to, lejeme, lejeme likvidní vodu na tady ten oheň. A po zimě 2023 přichází období, kdy vlastně všechny rizika jsou pryč. Válka už je započítaná, COVID je pryč, a všechno se prostě děje a, a instituce jsou připravené uhasit jakýkoliv požár, který se na finančních trzích děje. A od té doby všechno je moon, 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 a dnes jsme tady. Bitcoin je za 62 tisíc, kdo ví. Já vysílám 7 minut, to znamená, už je taky možná za 70 tisíc. To už dneska člověk neví. Takže já mám obrovskou radost. Sice samozřejmě moje ego trpí, že, že, že moje medvědí keci nevyšly, ale tak prostě. Tak to je prostě, my před tou YouTube kamerou jsme klauni často, takže člověk, člověk s tím musí počítat a, a měl by to přijmout. Jo, ten klaunský clowns, ten nos je něco, co prostě je nevyhnutelný u toho, u toho komentování denního. To je, tomu se nevyhnu. Cítím, co si šortařu na nějaký se podíváme, je tam toho dost. Tak. Uh, teď tomu 11.3. třetí, ještě ještě nějaké lístky zbývají, ono doprodat ten poslední kus je vždycky nejtěžší. Uh, určitě přijďte, dáme potom večer pivo a myslím si, že to bude super zajímavý. Bude to zajímavý setkání komunity lidí, kteří sem ten Bitcoin vůbec přinesli, a vybudovali na něm skvělé firmy a lidí, který si myslím, že na něm pak začnou podnikat nebo, nebo nějakým způsobem ho využijou ke svým prospěchu, protože jsme v období, který, nedávno jsem se na to vzpomněl, který fakt se dá jako porovnat jenom s příchodem internetu. A, a moc lidí to nevidí, všichni koukáme na AI, všichni koukáme na elektrické auta, je to Bitcoin, co je ta reálná jako revoluce. A evoluce hlavně. Tak. Tak. Dobře, čím začneme? Čím začneme? Buď to, můžeme nacejtit, buď to, můžeme nacejtit, nebo si můžeme povídat, povídat dál. Bude dnes něco jiného než Bitcoin na finance? To je právě ta otázka. Mám tady pár záložek nějakých jiných zajímavých věcí, ale nic moc mi nepřipadá důležitý oproti tomu bitcoinu. V Moldavsku bude, Moldavský Podněstří vyhlásilo, že chce pomoc proti provokacím z Moldávie, takže takže tady hrozí nějaká druhá fronta, já vůbec něco co z toho může být. Takovýhle zpráv máme jako tisíc za poslední rok, kdy někde nějaký region zase vypadá, že bude válčit, připomenu Guajánu, rozjelo se to v Izraeli samozřejmě, pak máme Huty v, v tom, že jo. No, přesně v tom. Těch, těch takových podobných rizik je spousta, ty zprávy vždycky chodí, ale ale člověk by neměl, prostě už jsme v tom dva roky společně každý den, nebo občas, když vysílám, měli bychom k němu přecházet tak nějak já jako opatrně. A, já a, jsem úplně připraven, já nemusím ani spát, já mám nejvyšší hladinu testosteronu, která je ještě zdravá. Já toho já budu muset změnit, už není vtipnej. Tomi už není vtipný. <laughs> tak. Takže začneme, nacítíme trošku nějakým oftopikem, pak se koukneme na ty můny, co? Koukneme, co tady máme, rychle to proklikáme. Uh, tak, včera ve Standa Show byl um, Tadeáš Žďárský, Ždě, uh, tady ten komunista a Koukal jsem, že na to koukal asi 500 lidí, a což je vás je tady prostě dvakrát víc každý den. Jako Naposledy vás to bylo 14, pak 12, když nešlo YouTube. Jako dneska vás tady bude taky přes tisícovku. A, to, a přitom mluvíme, přitom téma je Bitcoin, to znamená, téma Bitcoin nikdy netáhne jako by tu, tu general audience, a protože z nějakého důvodu, nebo, nebo velmi jako, jako, Spousta lidí nemá mozek na inovace. Nezajímají je. Jsou prostě třeba botama na zemi, jsou v tom, v tom, v tom životě zajímá Domácí politika, ta táhne snad nejvíc, bych řekl. Mezinárodní politika ta, a události táhnou podobně, ale ne vždycky. A, a, Bitcoin jako má samozřejmě obrovský problém a to je to, že sebou nese to sektářství, tu víru a takový to nadšení těch nerdů a, a tak mají lidi problém jako, jako Přijmout jako relevantní téma. A hodně lidí to pořád bere tak, že je tady, Bitcoin, je tady politický komentátor Bracíček, který prostě nejvíc chválnej Jsem za komentování domácí politiky, specificky za rozbory. Tak teďko, jako v posledním měsíci, jo, jsem dostal nejvíc zpětní vazby, jako i osobní, za Rakušana, za, za analýzu těch jeho, těch jeho výjezdů a za Takra Karlsona. Jo? Vyloženě osobně, že mi lidi jako děkují za vynikající obsah. Takže to je vidět, co lidi jako nejvíc stáhne a, ty lidi to mají hozený. Je tady bratříček, můj oblíbený jako komentátor tady v těch oblastech a pak, a pak má, on má to svoje a to jsou ty bitcoiny a takovýhle píčoviny. Jo? Jo? Je, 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 to pro ně, ale, ale ty lidi si neuvědomují, že tohle to so nezmizí. Já o, těch, já, já, jako, bitcoinu melu jako, tady živě dva roky a melu víc a víc, čím víc jako toho vím a, a, a čím víc zajímavý a ten, ten Bitcoin je. A je to tak fascinující kus technologie, že samozřejmě nemůžete se ho dát jako na oči a nemůžete vidět rozšířenou realitu, ale je to, je to věc, která, která, posouvá evolučně něco, co se tři tisíce let třeba ne, ne, nepohlo. Jo? A to je, to je pro člověka, který miluje sci-fi vývoj lidstva jako budoucnost a přát si představuje, co by mohlo být a co, a co bude, tak, tak, tak je to samozřejmě ta nejlepší věc, kterou chce zažít. Je to, je to jako zažívat Piráti ze silicon Valley. Jestli znáte ten film, kulturní doporučení. Piráti ze Silicon Valley. To moc lidí to nezná. Já jsem ten film viděl třeba desetkrát, a už na vysoké škole. Piráti ze Silicon Valley mapuje příběh Steva Jobse a e, Billa Gatese. A má to jenom 75%. Není to, je to podle mě televizní film, že to není ani jako. Um, že to není ani. že by šel do kiny, já, já fakt nevím. Jo? Je to z roku 1999 je skvělý. Je to nejlepší film z daného období. Všechny ty další filmy o Steveu Jobsovi, které jsou v podstatě o potvrzení jeho kultu osobnosti, jsou úplně o ničem. Tohle je skvělý film, který si užijete. A přesně tu atmosféru z tohohle filmu. Teď cítím kolem Bitcoinu. Úplně stejně. jo, Tu, tu, tu dravost těch lidí kolem, kolem té technologie který si uvědomují, že tohle změní svět a tu, tu naprostou apatii toho to, tý zbytku populace, protože je to strašně těžké v tuto tu chvíli se jako k té komunitě připojit. Jo? Protože opravdu koupit si bitcoin jako nestačí. To, to, to opravdu ne, ale o tom, o tom, o tom asi jiný. Maximálně doporučuju. Řekl bych, že to najdete na uložtu, ale to nám zničili v Unii, takže popravdě nevím, kde to sehnat. Dá se to tady někde, Alt TNT TV tady píšou. Já nevím. Um. Um. Laffy píše, bratříček vynáší Bitcoin do nebe, jsme na to pusel now. Já jsem vynášel nejvíc Bitcoin do nebe 1.12.2022, příteli. Tato bacha, já bych, hle, bejt of... reverzní indikátor je strašně jednoduchý. Ale... Já maximalista já, já maximalista je video, když poprvé se propadnul Bitcoin pod 30, já jsem začal DCA, já jsem čekal hrozně dlouho, dva roky jsem čekal a fakt jsem denně koukal na graf, mě strašně baví ale dva roky jsem čekal, až Bitcoin přejde do nějaký normální rozumní cenové úrovně. mě nevyhovují tyhle vysoké ceny, protože se vrací tyhle tendence k sextářství a, a, a Moonkeci a podobně. A pak tady mám to, ještě, jo, to je, to, je, to je období, kdy jsem začal jako, jako na tvrdo mluvit o Bitcoinu, už předtím jsem měl hormonový výstupu. A pak mám a, z <kluh> prvního 12. jestli to bude jestli to najít, jo. 1.12.2022 začal zlatý věk Bitcoinu. Z popela krachu vzejde nový finanční systém. To je moje, já bych řekl, naprosto nejlepší predikce. To je, to je úplný dno, já si myslím, když se na to podíváme. <kly> Samozřejmě, já, to, já jsem příšerný trader a ještě horší investor, ale já jsem fakt hodně zaujatý na technologie. A 1.12. je kdy? 1.12. je, přátelé, úplný dno. Tady. To je úplný dno Bitcoinu. A, a, to jsem dělal, to byl stream, to, tak jsem jmenoval ten stream, jo. 1.12.2022 začal zlatý věk Bitcoinu z popela krachu vzejde nový finanční systém. Zatím si stojím. Je úplně irrelevantní cena. O tu fakt nejde. To je... Cena je porno... Porno Bitcoinu. To je to, co to je. To je irrelevantní. Adopce technologický pokrok, debug a evoluce toho kódu je to, co je zásadní na té věci. Je to těžký samozřejmě, prostě ano, děti, děti, na tom internetu hrajou hry, děti na tom internetu koukají na porno, na tom internetu probíhá, je tam samý spam a skem, samý phishing a tak dále. No, píšin, já žádné plínky nepotřebuju, to já jsem je úplně připraven, já nemusím ani spát, já mám nejvyšší hladinu testosteronu, která je prý ještě zdravá. Mně je prostě úplně jedno, jestli jsem cenu trefil nebo ne. Já vím, že je to hrozně těžké vysvětlit v nějakém světě, ve kterém cena je úplně všechno. Ale cena je relativně irrelevantní. A upřímně, když by se zase sesypala... <laughs> Když by se zase sesypala, ani neříkám, abych mohl nakoupit víc, já bych to asi neudělal. Už se to viděli, už se to viděli jednou. Já jsem to ani neudělal, jsem to stejně všechno vysypal. Ale, ale byl by trošku klid. Teď půjdu do toho 11.3. s tím, že prostě vlastně začíná frenzy. A což je otravný, což je otravný. Cenová frenzy je otravná. Byla otravná v roce 2021, bude otravná, byla otravná v roce 2022. A to už nebyla, to už padal, že jo. Tak proč si to pak prodal na 20k? Ty vole, protože jsem strašný trader a investor do prdele. Proto. Do prdele jste úplně dementní. Už mě to nebaví, kurva. Já nejsem dobrý trader ani investor. Já to říkám každý ty vole týden. Je to strašný. Bitcoin není kurva v oceně. Ani, ani nejsem schopný hodlovat. Já, já, tím, jak u toho žiju pořád, já, já, já mám strašně slabý ruce. Příšerně. A to je fakt strašný, protože to je jako, jako jak mluvit o, o, tom, že bude nový protokol HTTPS a týpek řekne, jak rychle na tom načtu nahý na fotky a vrlavin. A řekneš prostě, do prdele, s tou věcí se dá dělat víc věcí. Většina lidí, která bude interagovat s Bitcoinem, nebudou hodleři a budou lidi, co s ním budou podnikat, co s ním budou se snažit nějakým způsobem aplikovat do svého podnikání, do svého života jinak. Je to, je, to, je to strašně otravný. Serte už na tu cenu. V té jsem naprostý clown a vždycky budu. A, na, a mimochodem, Kicom měl zase pravdu. Já nevím, jak to dělá ten člověk. Podíváme se, podíváme se. Máme Kramera. V tomto chvíli ve fázi denial. Jo. <laughs> a to je prostě. Proč jsi to prodal? Protože jsem tomu nevěřil. Proto, Proto protože nejsem dobrý trader. <laughs> se mnou nezbohatnete na obchodování. Já vám nenajdu, jak to píše Erik Investor, hledám investice, které mají nízký riziko a potenciál 10 až 100 krát ze 100 násobice. Nic takového u mě nehledejte. Nikdy to nebylo ani value proposition. Nikdy. Já nabízím jenom knowledge. Jenom knowledge a ujetý názory. Měl si poslouchat čet. jasně. Já Navíc ještě k tomu už dávno netrpím, a to už jsem vám taky vysvětloval, jak mi ten Forex tenkrát zničil, jako tu tu, tu mentalitu. Jo. Když obchodujete Forex, měnový páry, euro proti dolaru a tak dále, na páce samozřejmě, tak většinu, nebo pro mě osobně většina ztrát nebyly neuzavřený ztrátové obchody, ale byly obchody, které šly do zisku. A já jsem byl grýdy, byl jsem chamtivý a nechal jsem je běžet. Takže já jsem si ještě k tomu v sobě vybudoval obrovský odpor, když jsou, když jsou něco v zisku, tak to musím zavřít. ABC. Always be closing. A, a tohle je věc, která do, do Bitcoinu samozřejmě absolutně nepatří, protože tady máš hodlovat. A teďko ve mně se pere, takže fakt nejsem na to dobrý, nejsem na to dobrý, nikdy na to dobrý nebudu, nikdy. Na to dobrý nebudu. Opravdu ne. Fakt vás, fakt vás jako prosím nikdy neberte nic ode mě, jako já jakýkoliv, jakýkoliv doporučení. Já jsem připraven, já nemusím ani spát, já mám nejvyšší hladinu testosteronu, která je pí ještě zdravé. Ano, ale já nemám ten testosteron. já, já potřebuju plínky, Mám nízký testosteron a, a doktor mi říkal, že mi ho radši bude píchat prostě do ramene. Prostě tak to je. Já jsem, já jsem jako Beta Samec, nejsem ten velký hodler a tak dále. Prosím, neberte nikdy vážně, jestli jsem něco long nebo short. Já to, já to, já to rád říkám, rád o věcech mluvím, ale potřebuju, aby ta komunita byla lidi chytřejší než já. Já potřebuju, abych nebyl nejchytřejší člověk v místnosti, plný nějakých followerů, co potřebují jako sektářský přístup ke svému youtuberovi. Takových je na trhu spousta. Takových je na trhu spousta. Jděte za nimi. Oni vám prodají jako správné produkty, který máte používat. Oni vám řeknou, co máte kupovat. Já si myslím, že, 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 že ten trh to nabízí. Tady prostě svobodná diskuze smrtelníků. A jedna z nejúžasnějších věcí, když, dik, když kopete hluboko do toho Bitcoinu, je to, že si uvědomíte, jak moc smrtelník byl i ten Satoshi. A samozřejmě nikdo neví s jistotou, kdo to byl. A někdo psal teď na Twitteru, že to bylo CIA a podobně, což já ani nedokážu vyvrátit. Ale o to, je tam, ten Bitcoin obsahuje tolik, je to geniální vynález, ale je to první verze. Je to, je to brutálně zabagovaný, neoptim, neoptimalizovaný, jsou tam, jsou, tam, jsou tam desítky, možná stovky technických problémů, které stále ještě nejsou vyřešený. A vy si vlastně čím víc zjišťujete a, a snažíte se objevit ten, uh, ty, ty, ty zákoutí, to, ty mechaniky, tím víc si uvědomujete, jak, jak reálný to je, že to prostě není pohádka nějaký sekty svaté Satoši, který jim prostě dal prostě věc, co porazí finanční systém. Oni si dávají, oni to kupují a sektářsky drží. Ne, je to i to reálný vynález který má spoustu technických nedostatků, dělají na tom nejchytřejší lidi planety, aby, aby aktualizovali a zlepšili a neustále se hádají a bojují a probíhá, a probíhají politikaření a probíhají různý ekonomické zájmy mezi těma skupinama. A ten tech je real. Není to církev. Není to církev, nehledě na to, jak to pro běžného člověka, který tu bitcoinovou komunitu vidí jenom jako ty lidi, co čekají na lambu, prostě může vnímat. Není. Je to reálný tech. A to je na tom to úžasné. To je to zajímavé. Tak. Ty nás vedeš, že když prodáš všechny Bitcoin, tak nakupujem. To je tak stát se vykupoval na 40 tisíc, když jsem prodával 2020, tybo. To jsi zase počkal. Teda. A ne, fakt ani, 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 dobrý nejsem, ani reverzní nejsem. Je to, je, to, je to kombinace prostě. Teď jsem naposledy kupoval na těch 40 na základě Kremera a podívejte se, kde jsme. Jo. To je, bejt reverzní indikátor taky je to těžká, těžká věc. Ne každý to zvládne. <laughs> to je to těžký. A uh, Jan Čechla píše, by the way, furt nechápu, proč jsme tak hladno prošli tou nekrizí. Prostě se natisklo peněz jak sraček a stejně máme klídeček v ekonomice. A já vám chci ukázat, proč. Nebo chci vám ukázat, co je ta verze. Proč jo? Já, vám to, já, já to, zkusím najít. Já to zkusím najít. A, uh, já jsem tady chtěl ukázat toho tady, až že jo? <laughs> Dneska to bude náročný stream, jo. já vám to zkusím najít, jo. Zeberg blow off top. Existuje. Existují, existují lidi. Já já jsem plně který celou, já jsem plně celou, celou dobu tvrdili. Tady Henrik Zeberg. Je... Který celou dobu v roce 2022 tvrdili. Že ano, krize bude a bude velmi vážná, ale nejdřív musí přijít takzvaný blow of top. A dneska blow of top to znamená, že trhy v podstatě na všem, jako akciový Bitcoin, whatever, vylítnou úplně agresivně nahoru a pak teprve přijde ten, ten moment. A v té době mě to přišlo strašně funny, kvínolok toho člověka sledoval neustále. Zdravím z letadla, píše Kicom, seká se mi to, přistáváme v Istanbulu Good luck, buddy. Vítej zpátky. Vítej zpátky. Už se těšíme na inteligentní obsah o Bitcoinu. Docela chybíš teďka. Ne, že by si normálně nechyběl, ale jako teď, teď tak jako významně víc. Zasloužený vítězní kolečko by si směl dát. Tak. Ta teorie je, a teď to popisuje i kvínolog. a dneska jsem viděl lidi z roku 2000, jako, to, já vám to musím ukázat, jo, to je docela děsivý, jo. Tohle to finance lot je týpek, který neustále postuje poslední, já ho tak čtyři roky. To jsou, to jsou ty standardní permaber uh, perma a většinou pro ruským chodem Twitterové účty, které neustále sdílejí takový ty porovnání roku 2008 a dneska, porovnání roku 2007 a dneska a tak dále. Ty permaber uh, nějaký verze, které neustále nevycházejí. Jo? Tady ho, host taky to je to, to je to samý. A dneska po dvou letech, co Henrik Zeberg neustále mluví o blow off topu, což, což byl permabul, permabul, člověk, co neustále tvrdí, že to půjde nahoru. Dneska poprvé jsem mi viděl říct to samý, že se jedná o blow off top. A já vlastně nevím, co si, co si z toho odnést. Ale jak Vínolog to popisuje tak, že prostě díky tomu, že ty instituce za, zabránily té panice a té nedůvěře, všechna ta likvidita se teď propisuje do aktiv. To má být to vysvětlení. A samozřejmě přičtěte k tomu, že se Americe otevřely dveře do, do, do spotových ETF, standardních finančních nástrojů na Bitcoin. Máte z toho takovýhle maglice. Ale to je, to je tak maximum, kolik je to 62 300. To je tak jako maximum, co ze mě vytlačíte. Ta makroekonomická analýza tady prostě ne, jako pro mě nefunguje. Já tomu nerozumím v tuhle chvíli nepovažuju ty inflows, to, co, teče do těch etf na Bitcoin, ani nějak kurně vysoký. Ve skutečnosti podle mě ten začátek těch etf byl poměrně zklamání, jenže se to zrychluje a začíná to být docela zajímavý. Jo, teprve zdá se, že teprve ty etf začínají získávat nějakou páru, nějaký, nějaký vstlak. a no tyhle, jak tohle dopadne, ne, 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 nemám absolutně, nemám žádný trade, nešortuju, nelonguju, nekupuju. Jediný satoši, který můžu získat, jsou satoši od vás. To je můj stand. Jo? Tady poslal Radovan Vávra, <laughs> 10 tisíc satoši. Moc se do mě neser, nebo na Twitter napíšu, že Bitcoin půjde na 100 tisíc. Jen to neprosím, Jen to ne. Už si napsal, že půjde na 400 tisíc. <laughs> Moravák poslal 10 000 satoši, máš pravdu, pochopil jsi. a Aleš píše, poslal 20 000 satoši, každý nemůže být tak radovan Vávra. A on, s tím to taky není tak jednoduchý. On, když se snaží, tak vyplní něco inteligentního, a když se nesnaží. Jo, jenže problém je, že během toho se snaží prostě vám prodat k sixa, jo. Martin Drá poslal dvě stovky, díky Martine. Míra poslal 10 000 satoši. 11. Třetí už se těším, bude prdel. Už si mě dlouho nesklamal, tak jsem zvědav. To bude, bude to hodně zajímavý. A dvacka od, od, od Radima Helloed R.D.O.R.I. vynuli. Jak je to? zasvěcení budíš O.R.I. Ještě, ještě Gerasimov poslal 10 000 je Just in Bitcoin surprises Russian rubble to become the 14th largest currency in the world. Jo? Už je větší než rubl? Tak to budeme muset Bitcoin podložit rublem. Ne rubl bitcoinem. Tak jo. Díky kluci. Díky, díky přátelé. Tak. Pojďme se dostat k nějakým reálným informacím. It's hard. Je to, je to těžký. Je to těžký. Tak, dáme si, dáme si tady jáže. Pojďme, pojďme se podívat jednou z obrovskou výhodou, výhod Bitcoinu, jednou, jeden z důvodů, proč je tam tak dobře, je, že stejně jako v techu kdysi. Já žádné, nepotřebuju, já jsem plně připraven, a nemusím ani spát, já my... mám nejvyšší hladinu testosteronu, která je prý ještě zdravá. Jedna z těch obrovských výhod je, že tam jsou extrémně inteligentní lidi, to znamená, nejsou tam komunisti. Jako prostě, prostě tam nejsou. Prostě v ty v lidi, kteří to dělají, ty lidi, kteří to studují, ty lidi, kteří na tom pracují, prostě nejsou komušové. Takže se vám nestane, že potkáte takovouhle bytost. Jak už jsem říkal, myslím si, že bychom to měli mít demokraticky rozhodnout. Kdybyste se ptali mě, tak mně přijde jedna ke 12 jako by super číslo, tak aby vlastně za měsíc nevydělal nikdo víc než někdo jiný v dané firmě nebo ve společnosti vlastně za celý rok. A tady to bylo něco, co vlastně se rozhodovalo ve švýcarském referendu jednou. Tak. Podívejte se. Jo? Ano, nemusíme mluvit o Bitcoinu. Můžeme si dnes jiné téma. Co takhle téma, co nám vybrala Standa Show? Vlastně. Co? co? Co říkáte? Pojďme, pojďme se bavit prostě o tom, v lidech, kteří chtějí vám jakýmkoliv způsobem zamezit tomu, aby se měli mnohem líp než někdo jiný. Pojďme. Jo? Můžete přemýšlet o nej, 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 nejvíc komplexních matematických modelech na této planetě a který jdou optimalizovat neuvěřitelným způsobem, nebo se můžeme bavit o tom, kolik by měl Marek vydělávat víc než já. Co říkáte? Jo? Jsou, jsou dvě možnosti. Já preferuju bavit se o náročných tématech s chytrýma lidma a, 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 a takhle jít jako dopředu v tom světě a navrhuju poslat do, do hajzu každého, kdo, kdo dá televizní prostor tomuhle zmrdovi. Hm? Konkrétně tady standu, ty vole. Fuck off, stando. Jo? Tohle je vlastně propagace komunistů. Najdi si lepší hosty. Díky. Tak. To je, mimochodem, to je důvod, proč nedělám rozhovory, jo? Protože ve finále vám dojdou nějaký lidi zajímaví. Musíte zvát kretény. Jo? DVTV má stejný problém. A pak musíte... A abyste byli dobrý v dělání rozhovoru, abyste byli dobrý v dělání rozhovorů, tak musíte potlačit samozřejmě svůj, svůj, svůj bias a snažit se být co nejvíc objektivní. Co znamená? Právně? Tak, další věc. V, ve sněmovně se hlasovalo o manželství pro všechny. Jiné zvyklosti. Co Zase, já nevím, jak často, jestli to je už měsíční tradice, nebo... To, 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 můžu být to tomu... impertinentní trošku, Povidejte. malinko. Kolik jste měla sexuálních partnerů? A, tak, to no, je ale já vím, že to impertinentní, ale představte, si všichni posluchači a diváci, ať si představí, kolik měli sexuálních partnerů. A průměrný homosexuál muž má mezi 100 až 500. Mně je jasné, že tam do toho čísla se nikdy nedostala. To jsou Sexuální relevantní čísla. To jsou... Relevantní čísla. Její výraz je úplně boží. Relevantní čísla. Čísla Při, vycházející z čísla. Každý třetí homosexuál má tisíc pohlavních styků za život. A to, se... to jsou sexuologický výzkumy, to vám řekne každý sexuolog. Tisíc pohlavních styků za život. Ona si myslela partnerů, ne? Nebo co, co myslela? tisíc pohlavních styků. A to je jakoby... Já teď jsem úplně nepochopil ty data, které nám jsou jako přednášení. má tisíc pohlavních styků za život. Nezlobte se, to je hodně, jakoby, nebo málo, podle něj. Jako styku, Nebo myslí partnerů. To je nesmysl. Ne. A to se... To jsou sexuologický výzkumy, to vám řekne každý sexuolog, to oni vědějí. to je jako argument k čemu? To vám můžu dát i ty zdroje poslat, to není problém. <laughs> Takže tam jsou jako to, to, zvyky, jo, zatím. Jsou, jsou, jsou. Já, já jako hrdý provozovatel serveru xchat.cz, který byl dlouhá léta, jako nejmín dvě dekády, hlavní místo na setkávání a domluvání sexu mezi homosexuály. Už to, to, jako number one není, už v Čechách jsou lepší místa, už prostě přišly nové technologie. Tak jako o tom něco vím. A jako prostě člověk hod bledne závistí, no. Co takhle promiskuitních heterosexuálních mužů máme asi tak 5%. A co se nám snažíte říct, příteli? Já vím, já vím, co se nám přítel snaží říct. On se nám snaží říct, podívejte, já jsem ženatý. <laughs> já se na natý... To je vlastně to, je vlastně to samé, co je tady až na vaše peníze, že si vy si moc vyděláváte. Tak tady pán, já, nevím, já fakt nevím, do toho já nehodlám to zjišťovat. Má prostě, kluci, vy, vy moc, vy, vy, prostě, hele, vy, vy si moc, moc užíváte. <laughs> jasně, ta je naprosto typická pro alternativní pro alternativní uh, jak, jak se to říká já nemám ani ty slova, jasně je, je tím, je, ta komunita je tím naprosto známa Na druhou stranu když jim dáte plnohodnotný manželství tak přátelé na to můžou hoší zapomenout jak to říkal ten řecký a, takový ultrakonzervativec? On to říkal tenkrát, žádný svatby gejů nechci, on je gej. Jako žít ten nudný život heteráků v žádném případě nechci. A, a já říkám, jestli jste homofob, opravdu upřímně, jako já, hlasujte pro manželství pro všechny. Ty lidi nevědějí, co chtějí jako můžou zapomenout na ty svoje životky, wow, jsme volný, prostě party, jo, pojďte kluci, prostě, dneska si užijeme, <laughs> nic takovýho ještě, Splácet hypotéku, opravovat barák, ty vole starat se voj... jo, jo, správný homofob podporuje plnohodnotný manželství pro všechny. Užijte si to, hoší. Já jsem maximálně pro, podle mě ODS má být ta strana, která by měla úplně to tlačit. Jako enjoy. Jo? Aspoň víte, jaký to je, vy smrdi. Jo? <laughs> uh, co se snaží říct, je, že taková skupina není to nejlepší pro adopce dětí. To nemá, neexistuje taková korelace. Samozřejmě, můžeme. Statistika, ty vole, jasně. Hodně promiskuitní komunita, velmi uvolněný růz, růz, různí mravní a tak dále zásady, jednoznačně, jo? Ale čím víc budete tu komunitu odtrhávat od toho hlavního proudu, tím víc budou typický tyhle ty různý odchylky od toho, od toho průměru. Čím víc vy tyhle lidi pozvete do toho, aby žili ten nudný život daňového poplatníka, tím víc oni budou vypadat jako úplně stejně ten nudný fotříček, co stloustne spolu s Manželkou. To je prej normálně dokázaný vědecky. Jo? Já jsem včera se zhrozil na váze a prej, prej je to vědecky dokázaný, že je to v pořádku. Tak. Takže jestli, jestli váš argument prostě homosexuálové moc šukají, tak já vám řeknu rovnou, až, až budou ženatý, nebudou. tak prostě nebudou. Bude to pro tu komunitu sí, šílený, jako bude to strašný otřes, ale... Takže tak. Já podporu manželství pro všechny. Úplně v klidu. A nemusím mít nic společného s nějakým smefér a podobně. To mě nebaví. Tenhle ty. zase buleli na Twitteru neschopný prolobovat jako jednu věc, o kterou se hlasuje každý týden. Je to strašný. Tak. Jo, jo těšte se. Jo. Tady máte krásný data. Jo. Čím víc... Um, Tady máte podíl domácností, kde, um, se, kde se o dům a dítě stará muž. Jo? Nebo společně s ženou. A tady máte porodnost. Jo? A čím víc chlap pomáhá doma a stará se o děti, tím vyšší je porodnost. Podívejte se. Jo? Porody na ženu máte tady na, na Y. Jo? Takže zatímco v Polsku jsou tradiční ženy, tam skoro žádné děti nemají. Jo? Tak tady prostě v Americe, na Islandu, ve Švédsku je porodnost jako na ty kolem 1,8. Dobrý, ne? Hustý. Já jsem vybral náhodný, zajímavý věci. Tak, první záběry z party bitcoinerů. Vám se to přijde vtipný. Takhle vypadá každá sobota v mojí vesnici. Jo? Já vím, se tady smějeme, jako ruskýmu světu. Takhle vypadá každá sobota v mojí vesnici. Že? A je to nejlepší svět, kde žít, přátelé. Jo? Vy vidíte tři dusáky. Já vidím jaderního inženýra, aplikovanou, jo, jo, studenta aplikovaných věd a statistika. <laughs> Dobrý, jdeme dál. Představitelé Separatistické republiky Podněstří přijali rezoluci kritizující Kišiněv a žádající ruský parlament o ochranu před tlakem Kišiněva. A no, já, bude zase někde válka. Tak, další oslavy bitcoinerů před vládou. Jo, moon, moon, moon. Jo. God candle. Oslavy, takže bitcoineři slaví napříč planetou, v Rusku i před vládou, všude jsou. Tak, ještě, ještě další nacvětující komentář, abyste si odpočinuli do toho proradného bitcoinu, od té církve, o těch fanatiků, prostě, co chtějí koupit lambo. Jo, chvíme, jedno si ukážeme dneska. Dneska si jedno ukážeme. Veronika Holcnerová, to je ta mluvčí poslední generace, myslím. Jsem si jistá, že tu čeká hromada racionálních inteligentních lidí, typicky mužů. Zrovna jsem četla, že ženy jsou emocionálně hysterické. To je, to je vědecky dokázaný. S mnoha vysvětleními, proč je tohle v pořádku. Tak jsem s nimi. Sdílí bohatství Elona Muska, 204 miliard dolarů. Jeffa Bezoše, 200 miliard dolarů. Zuckerberga, 170 miliard dolarů a federální minimální plat 725 dolarů. Dobrý den, jako vítejte ve zvláštní škole, dámy a pánové, kde srovnáváme papírovou hodnotu něčího majetku s průměrným platem, tedy cash flow. Děkuji všem za pozornost, posílám, jako kdykoliv to sdílíte, tak vám můžu jenom říct, jste idioti, jste nevzdělaní analfabeti, měli byste jako se vrátit do školy, je problém, že máte volební právo, je problém, že vás nechají chodit svobodně na ulici. Vzdělejte se prostě neporovnávejte cash flow s papírovou hodnotou. Tak. Víte, že Elon Musk, i přesto, že má papírovou hodnotu třeba miliard, miliard dolarů, může mít na účtu prostě 300 dolarů a, nevědě... a nemít možnosti? Může být legálně, jako mu zabráněno ten majetek prodat, může být jako v soudním sporu a tak dále a může prostě nemít prachy? To se stávalo, myslím, Steve'ovi Jobsovi velmi běžně, on neměl doma snad ani jako gauč a i když byl multimiliardář, tak prostě neměl žádný cash. A odmítal platit výživný svým manželce. Já mám nejvyšší hladinu testosteronu, která je ještě zdravá. Co se děje? USAPCE, koukneme rychle, koukneme rychle na Forex Factory. Co se děje? Co se děje? Tak, PCE, Core PCE Index. Core PCE, my jsme už jsme dlouho se nevěnovali makru, ale, ale je ten index inflační, který nejvíc sleduje Federal Reserve. Jo? A já stejně jako Jerome Powell jsem samozřejmě jako šokován reziliencí, odolností té americké ekonomiky. Jak je na tom? Žádná celá čtyři, žádná celá čtyři, jak se očekávalo. No? Nic moc. No. Nic moc. A to je poměrně vysoký, že jo? pokud by se mezi měsíčně mělo zdražovat tady ten, tady ten index o, <koh> o žádná celá čtyři, tak můžete asi zapomenout na inflační cíl. Takže s nějakým snižováním sazeb bych asi úplně co je tady? Previous. Jo, bych úplně nepočítal, no. No. Meziměsíčně se zvedly příjmy o procento. ty to není pěkný. To je tam zdově inflační spirála, no. Tak, tak si budeme držet palce, ať to dobře dopadne. Tak. Takže, takže, přátelé, pokud po, tak, pokud máte, pokud vás přepadá marxistický, marxistický atak, jo, budeme tomu říkat, jo, máte panický atak a pak máte marxistický atak. A... Tak, pokud přijdete někam a zjistíte, že někdo má hodnotu 300 milionů dolarů a, a jezdí v nový, v nový káře a, a je fakt bohatý, a říkáte si, to je tak nespravedlivý, prostě. Podívejte se na mě, já, já takový peníze nemám. Zamyslete se nad tím, jestli, jestli chcete být takhle bohatý, protože ty věci, které ty lidi obětují, aby se k těm prachům dostali, jsou často jako všechno, co v životě máte. Jo, Opravdu. Finanční nezávislost za zachování života, který žijete, je velmi náročná disciplína. Abyste, a, a když to přeženete a chcete, být, chcete opravdu být hodně bohatý, prostě zničíte veškerý své sociální okolí. Musíte si najít úplně nový přátelé. Musíte pravděpodobně žít jinde a podobně. Jako není to jednoduchý. Jo, není jednoduchý udržet si přátelé, vazby, vztahy a jo. A život takový, jaký žijete. A jestli to za ty jachty, moderní kády a tak dále stojí, a za ty rizika, které musíte podstupovat, stojí, já nevím. Mně ne. Mně ne. Já prostě jsem člověk, co, co tohle nikdy nechce. Jo? To neznamená, že nechci peníze. Znamená to, že nikdy nechci být já, miliardář. Já protože já jsem plně připraven, já nemusím ani spát. Já mám nejvyšší hladinu testosteronu, která je ještě Bude Lambo, bude Lambo. Jo? Třeba Lambo, to je obecně pro mě problém jako mít luxusní káru znamená, že mám věc, na kterou mi tady venku prší, strašně drahý servis, strašně to jako stárne a musím to používat, abych si to užil. A já nechci moc často jezdit v Lambu. <laughs> já jsem měl jednou v autě Dana Vávry, bylo to skvělý, wow, ale prostě představuje si jednou za léto projedu nějakou rovinku tady v Ali, to úplně pro mě není představa, jo. <laughs> Já radši huntuju to auto za 200 000 v tom lese. Jo. To je, všechno to je takový těžký. Takže papírová hodnota, přátelé, vašeho majetku, to je váš dům, vaše polnosti, věci, co zdětíte po rodičích. Nemá moc společného s tím, co máte na účtu. Jo, nemá. A papírová hodnota se navíc mění většinou bez vašeho přičinění. Velmi často. Jo? To je tak, když prostě žijete tady někde na malý vesnici. A pak nějaký debil v Praze vám vymyslí dálnici kolem baráku. A ten váš domeček. Najednou místo já nevím, milionů má hodnotu 15 milionů. Z ničeho nic, protože dálnice povede okolo, bude u vás přímo siest a je to nejlukrativnější komerční nemovitost v okolí. A teď vy, vy žijete v klidu na malé vesnici prostě a najednou se vám zhodno, jako papírově zhodnotilo a váš majetek. Vy nemáte v plánu ho vůbec prodávat. Vy hodláte tam dožít a zdědí to vaše děti. Ale tady lidi jako Verča už vidí problém. Jo? Jakým způsobem máte právo na to mít 15 milionů, když ona chudinka, ona, má teda, ona teda zdědila byt a pronajímá ho, jo? <laughs> s chodou okolností teda zrovna mluvčí poslední generace je taky landlord, jo? Ale papírová hodnota nemá s vaším cashflow nic společného, jo? A cena mýho domu je ovlivněna tím jako nemovitostním trhem, na který nemám vliv. A o tom, jestli vydělám 20 tisíc, nebo 40 tisíc, nebo 50 tisíc měsíčně, jako s tím nemá nic společného. A tady Verča... To... Nerada. Dalibor Beluš píše, je to otázka priorit. Pro mě je nejdůležitější maximálná hladina testosteronu. Pokud se bavíme o cashflow a o cashy, to se zdaňuje. A jinak, co se týče, ve svobodném světě je opravdu irrelevantní, kolik kdo má. Důležitý je, aby jsme obecně všichni bohatli a aby jsme šli ku A jestli někdo má miliard násobek toho, co mám já, je irrelevantní. Pokud to začne používat k tomu, aby mi vládl mému životu skrze ovládání státu, naprosto pravda, to je problém, když už ten stát, máme, musíme ho jako držet, aby na něj lidi měli vliv nehledě na, na světskou moc. To je, to je naprostá pravda. Tak, nebudeme se tady zdržovat dál, už nás čeká ten Moon. Tak. O, pak tady mám, rozli... mám tady úryvek skeci a politika, já jsem ten díl ještě neslyšel, ale hrozně mě zaujal, že Petros došel ke stejnému, úplně stejnému závěru o Robertovi Ficovi a, a Orbánovi jako já. Úplně stejný. A co my? Co my Slovensko? Kdo nám dá bezpečnostní záruky? Jako Odvezli ty patrioty, že jo? Máme tady nějaký rychlopalný kulomety prostě od Německa. A kdo nám dá bezpečnostní záruky? to se ti prostě chce křičet na tu televizi. Říká, ty vole, tak zavolej tomu Putinovi. A ti dá Putin bezpečnostní záruky, protože nám to říká, že nás to nezajímá. Jako. Tvoje bezpečnostní záruky jsou v NATO a v Unii. Ty jsi tady udělal. Co se tady děje? Co se tady děje? Ačkej, počkej, počkej tak já žádné plínky nepotřebuju. Já jsem plně připraven, já nemusím ani spát. Já mám nejvyšší hladinu testosteronu, která je ještě zdravá. Předplatné mi poslal, týpek si říká předplatné. Dobře. Jeden milion satoshi. Což má hodnotu 14 717 korun se slovy Děláš to dobře, pokračuj, please. Vidíte, vidíte, Long bitcoin. <laughs> Děkuji, pěkně, no. Nemám na to, nemám na to, co říct. A, jo. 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 Tohle neumím. <laughs> tohle, tohle neumím. A, uh, jo. Um, dobrý. <laughs> Láska, nebude večeře. Bude lambo. <laughs> frajer, no. Ne, není to frajer, jako já ti děkuju. Prostě, no. Nemá, ne, nemám k tomu, jako, co, co, co říct. nechceš 3 uh, <laughs> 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 uh, takhle, takhle to v já. No. Tohle to je. Uh, a Jarda zlobí ještě pos... ne, ne. Snažím se, snažím se. Snažím se ochránit lidi před skemem, vzdělat je a užívat si klaunství moje. Fat finger, asi se přepsal, viď? Naštěstí v bitcoinové síti jsou tyto věci nenávratné. Na druhou stranu bylo se lightning, no. Musíš se setřít nějakou exkluzivní satirickou, sarkastickou stěrkou, jenže on o sobě řekl strašně málo, že jo? Mene se předplatné. Mně si nejde koupit, příteli. Na to ti tam chyběla jedna nula. <laughs> Donate by měl být maximálně 12 násobek minimálního příhozu. <laughs> Lambo se k vám do vesnice a ani nehodí. Ale hodí. Ale hodí. My tady máme moderní kravín. A tam... Perfektní. Možná se dáš předplatit? Je to možné. Je to možné. Vzhledem to, že jsem zadarmo, tak předplacení je... Ondro poslal ten donate dvakrát, cože? Neposlal. Neblbněte. Uklidněte se. Uklidněte se, jo? Tak. Děkuji předplatnému za, za, velký donate. Moc si to vážím. A ještě tady poděkuji Jardovi Zlobířovi, ten poslal 10 000 Satoši. Když už si zmínil ten legendární stream s Kicomem, kdy bude pokračování? Všeho do času, příč, příteli. Jo? Vůbec nevíš, co se prostě v mezi Illumináty děje. Jo? Uvědom si, že já i Kicom už jsme v podstatě zpracovaným Davosem. Nebo Aspenem, Aspenem. Já si pletu ty slova. Tak, jdeme. Prdíme na, na, na FISA a tak dále. Apple ukončuje iCar, přátelé. A dalo se to čekat, je to úplně směšný. A Apple je úžasná dojička peněz, je to, je, to, je to number one firma v elektronice. Planety. Mám o teplu spoustu věcí a měli jsme tady nedávno hádku, proč ty věci kupuju. I za takovou cenu protože pro mě mají ještě vyšší cenu. Ale Apple má jako problém, jo. Myslím si, že to už vidíte na týzdí jako všichni. Apple má úžasný produkty standardní elektroniky, ale má velký problém v tom prodáže do nových trhů. Konkrétně tady vznikají jako dva velký trhy, které mají obrovský potenciál. První z nich jsou EVčka, nebo teda, už tady jsou ty trhy. A jsou to, jsou to nový, relativně nový trhy. Elektrické auta, elektrifikovaná doprava a umělá inteligence, nebo, nebo velký jazykový modely, který nazýváme umělá inteligence, ale umělá inteligence to bude, až bude dosaženo AGI, to znamená nějaký, nějaký, nějaký regulární inteligence. Na tom pracuje hromada firm. Do obou těchto oblastí Apple jako sype, v obou oblastech nemá nic. iCar právě teď zrušil po deseti letech vývoje. A já pamatuju, je to rok zpátky, roka půl asi, jsme sledovali nějakého analytika, který, který se snažil vysvětlit, že Apple má takovouhle takovou hodnotu jako firma, protože Apple je pořád naceněný na růst, jakože mu bude pořád růst ty zisky a pořád bude vymýšlet víc a víc, protože je to obrovská cashflow mašina. A on říkal, no počkejte, až Apple vstoupí do toho automotive marketu, do toho automotive um, podnikání. Tam zase, jo, to je, je dvoutrilionový trh, no, tak už nikam takový, takhle nevstoupí. Apple bude mít velký problém udržet se jako inovátor. On, se, on nebude mít nejmenší problém udržet se jako výrobce Ačkových zařízení. Ale to, to vám nestačí k tomu, abyste byli rostoucí vězná firma. Jo? Tak. Tak, jenom abyste věděli. iCard nebude. Apple se zaměří na software do aut a, a nebude. Nebude dělat EVčka. Tak, konečně. Ne, kovandu ne. Tak. Dámy a pánové, Bitcoin... Buďte rádi, že máte Michelcoin. Bitcoin už má all time high ve 30 a více zemích, včetně Číny a Indie. To kvůli kurzovým rozdílům. Tady to máme. Tu, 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 Haiti, Indie, Indonésie, Japonsko, Kenya, Laos, no, Libanon, <laughs> Myanmar, Nigérie, Pákistán, Rwanda, Sierra Leone, South Africa, Sri Lanka, Sudan, Sudan Surinam, Turecko, Ukrajina, Uzbekistán, Angola, Argentina, Bangladeš, Burundi, Čína. Jo? Tohle je strašně důležitý v tom si to uvědomit. Jak má to s Michal Coinem? BTC co cena, nechci CZK. Bitcoin kurz, aktuální hodnota Bitcoinu, CoinMate. A, ne. Proč to na 170%? Dáme all. Jak je na tom? A to, je, to jsou dolary. Já to chci a eura, já nechci, já chci Bitcoin, BTCZK dáme. Tak, jo, když si dáme maximum, už ho máme i v korunách. Je to tak? Dáme, a pánové, Bitcoin v Michelcoinu 1 milion 420 tisíc byl v roce 2021 a teď je 1 milion 471 tisíc. Samozřejmě teď do toho musíme teda říct. Je to vůči nominální hodnotě Michelcoinu, a není to inflation adjusted. Jo? Za tu dobu jsme prošli od 2021 do dneška. Uh, <koh> inflace kalkulačka. Já to nechci počítat ručně, takže zkusíme si to vypočítat. Tak, budoucí inflace, ne. Minulá inflace v roce 2021. To, ne, oni mají jenom meziroční mám 1 420 tisíc. Kolik by to bylo v roce 2024? To asi neumějí, co? To bude, to bude, roční. Špatně zadáno, no tak ty vole. Dobře, tak si dáme do konce roku 2023, to by aspoň něco mohlo být. Tak, v tuto chvíli bychom potřebovali, podívejte se na tu inflaci. Na co vám v roce 2021 stačilo 1,4 milionu, na to byste v roce 2023 potřebovali 1 milion 809 tisíc korun. Průměrná meziroční inflace mezi zadaními léty byla 12,88%. To je šílený, úplně absolutně šílený. Oh. Oh, můj bože. Takže ne, takže nominálně ano, inflation adjusted ne. Uh, to znamená, ještě si musíme počkat na opravdový all-time high i v české koruně. Jo? A 1,8 milionů je teda fakt jako, jako blázinec. I tak dodávám to zase pochopení, co ten Bitcoin je, protože my Bitcoin komentujeme z pozice cena vůči dolaru, protože ho komentujeme vůči nejsilnější měně na planetě. Jo? Tím mu dost ubíráme na relevanci, protože ten argument je, Ochrana před vládním tiskem a ochrana před obecně, protože je to globální měna. První globální měna, která je opravdu nezastavitelná a nezáleží na žádné na vládě. Prostě. Je úplně jedno, že je v Číně zakázaný. Je to úplně jedno. Jestli se někdy během života dostanete z Číny, dáte 12 slov do, do počítače, jste zpátky u svého majetku, ne, jako čínská vláda nemá jako co s tím udělat. Jo? Jestli jste v, v Rusku pamatujete si 12 slov, utečete nebo, nebo počkáte, až tam padne režim a, a pak nemusíte jít na úřad jako můj děda, když vraceli uh, zabavený majetek, tak prostě byl první ve frontě, stál ve frontě na, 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 rozdávání majetku z JZD. Nic takového nemusíte, prostě si jenom připojíte zpátky ke svobodnému internetu, zadáte 12 slov, jste tam, máte tam svoje majetky zpátky. To je ta, to je ta úžasná vlastnost. A když pořád sedíme a porovnáváme to s USD, tak, tak samozřejmě tím trošku ubíráme tu, pozici. Když se podíváte na to, co jednotlivý vlády na světě, co nemají dolar, dělají se svýma měnama, tak vám dojde, jaká úloha toho bitcoinu je. Jo? A pořád, pořád my pořád máme oči na tu Ameriku, že ta rozhoduje, ale ve skutečnosti ten bitcoin už dávno jako zachránil spoustu lidí tím, že prostě jim dovolil zdrhnout z té domácí měny s čímkoliv navíc, co měli, co nepotřebovali ke spotřebě na chleba. Nebude fungovat internet a končíš. <laughs> tak to máme trošku problém už teď, ne příteli? Co? Jaký? Dobře, otázka. Jednoduchá otázka. Tak. Zahájit průzkum. Kolik procent majetků máte přístupného bez internetu? Tak. Do 10%. procent... 10 až 50 Pardon? A 50 plus. Tak. Jednoduchá otázka. Majetek. Když se podívám, likvidní majetek. Věci, co máte zainvestovaný v různých akcích, v kryptu, na spořících účtech, termínované vklady a, a tak dále. Kolik procent peněz v případě, že vypnou internet, máte? ve své, máte jako v reálné hodnotě fyzicky. Já nějaký jako cash mám, velmi často žádný cash nemám. Kolik máte cache? Ukažte. 0, 0, 0, tak, do 10%, 67% lidí. Nikdo neříká, že Bitcoin musí být všechno, co máte. Nikdo to ne, vůbec, vůbec. Takhle to myšlení vůbec není. Já osobně bez internetu nemám nic, jako mám nějaký, nějaký něco v peněžence. Vypnou internet, a nic nemám. Můžu jít tamhle do banky, ta banka vůbec neví, jaký jsou stavy. Banka mi nic nedá. Bankomaty nefungují. Barák, no jasně, ta, počkej, likvidní majetek, jo, ne, jako barák, <laughs> jak ho prodáš, jako za brambory, nebo jak, jak prodáš svůj barák, i Darius tady nedává. Co s ním jako budeš dělat? protože prodávat za zlatý slidky? Jsi v civilizaci 21. století. Bez internetu neexistuje finanční systém. Neexistuje, že prodáš barák. Jako. A on ti týpek přiveze jako na kářek, jako zlato. Nemá šanci se dostat ke keši. Existuje kolik? 1% je reprezentace... 1% spořících, ne, 1% likvidních peněz na, na účtech banky je, je, podle mě cash. Jestli vůbec. Dobrý. Jak to myslíš jako likvidní? Něco, co můžu na jeden klik proměnit v peníze prostě. Já se takhle počítám likvidní mění. Jestli to je ve formě akcí, nebo je to je ve formě... Prostě přes internet dvakrát kliknu a vyberu za, za den a půl a mám najednou jako cashový peníze. Nic jako bez internetu nic nemáš. Už jako dávno není relevantní. Bez internetu nikdo nic nemá. Nic nefunguje bez internetu. Ukaž Dariuse, se Darius, Darius, pojď sem, čič. Či, Jsem či, tam se psal, ale to vyprdne, že jo. A jako jestli si myslíte, že vypnou internet, bude, bude globální nebo, nebo úplný výpadek internetu, což nevím, jak by mělo proběhnout, jo. To znamená, že by všechny lokální kábly někdo přeřezal, a, ale, ale budíš, jo. Že by i doma internet nešel, tak jako si myslíte, že přijdete do krámo zaplatíte prostě 100 korunou? Si ten krám zavře, dokud se nezjistí, co bude, že jo. Terminály dokážou fungovat bez připojení, no, tak první den ještě něco koupíte. Hm? Takže jo, jak, hele, jestli, jestli je vaším problémem s bitcoinem, ačkoliv nikdo neříká, že, že má nahradit všechno, co máte, jenom říká, že je to evoluce, jo? Jestli je váš problém s Bitcoinem to, že je to internetová věc, pak by bylo dobrý se zamyslet nad tím, kde máte všechny ostatní věci. Protože já ty peníze mám na internetech. Konkrétně mám teda na, jako kolik může mít záloh průměrná banka. Podle mě si platí dvě datacentra a ve v každém tom datacentru má dvakrát kopy. To je podle mě maximální security, co, co tak mají ty banky. Pamatujete si film Klub rváčů, jehož koncem je, jak odpálí v Americe 13 budov, který mají držet zálohy tady těch jako kreditních karet a tak dále. Já si nedovedu představit, že je moc, moc víc jako obrazů. Ono je to dost drahý, udržovat ty, udržovat ty, ty zrcadlový obrazy těch dat. Jo? A Dalibor Beluš píše, nesouhlasím hmotný majetek, vím, co obchodovat bez netu. Komu a za co? Komu prodáš svůj dům? Tvůj, tvůj dům stojí 6 milionů. Komu ho prodáš a za co? Bez internetu. Jak se ten člověk, co, co mu prodáváš, dostane k penězům? Kde máme bankovky? Čím ti zaplatí? Kdo bude prostředníkem té platby? Prostě první takováhle transakce, ten týpek přijde se třema ozbrojencema, nebo ty přijdeš se třema ozbrojencema, týpek přijde koupit s pěti miliony tvůj, tvůj barák, dá ti kufřík na zem, ty, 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 ty máš zaplaceno pět týpků, co ho zastřelej a je klid. Já, já, jako vůbec nechápu, jak si to představujete. Finanční systém je úplně jinde. Nic jako, jako za, vaše zakopaný zlato prostě nikoho nezajímá. A v případě, že civilizace dojde do bodu, do bodu, kdy musíte používat zakopaný zlato, tak prostě jakmile někdo zjistí, že máte zakopaný zlato, tak vás zastřelí. Protože civilizace bude evidentně v dost špatném stavu. Vůbec. V Americe musí mít celou zálohu každé dvě hodiny a pak dodatečně každých 15 minut, jenom rozdíly. Ale kolika násobnou? Kolik musí mít obrazu? Pokud přijde nějaký Black Swan Internet Connection, tak je stejně daleko pravděpodobnější, že se díky nerdům BTC restartuje rychleji než celý systém. To je asi možný. Největší platidlo bude střelný prach. Hele, jestli jste dumsejeři, jestli jste lidi prepeři a připravujete se dobře pro vás. Jo? To děláte dobře. Je to dobrá hobby. V Americe je to je kolem toho, toho, celá ekonomika. Paid pre určitě není nic špatného, pokud tady jste úplný blázen. <laughs> Nezavřete tam svoji rodinu. Připravujte se. Každopádně, pokud nebude fungovat Bitcoin, nefunguje ani standardní finanční systém. A něco je hodně špatně v té společnosti. A je jedno, jestli to máte jako ve svý internetovém bankovnictví nebo v Bitcoinu. Byl to konzul Říma, přátelé. Tak jo, popojedem. Tady <laughs> máme toho Dima A úžasný záběr ze včerejšího CNBC.

A podívejte se na ten výraz a na to, jak... Tady, tady, tady je, nedostatečná performance toho Apple. It's depressing. It's depressing. Je to depresivní. Co kdy Bitcoin dal lidstvu? Jo, vidíte, další člověk, se absolutně nechápe, co Bitcoin je. Vůbec. On si myslí, že je to kasino, nějaký kasíno tokeny. Měl jsi někdy bitcoinový telefon? Watson, come here, I need co, co říkal tady to? bot? Watch income here, I need you. Watch income here, I need you. What's income I amnesia? What is it? What is? Well, coming up, United Healthcare is. Yeah. Uh... To je vlastně ten problém starších mužů, a... kteří vládli finančnímu systému, kteří zažili 2008-2009. Který nechápou, že tyhle roky vedly k tomu vzniku týdenské technologie, aby tihle lidé už nikdy nemohli jako zničit globální ekonomiku. Ty lidi si to neuvědomují, oni si myslí, že oni jsou ty good guys v týdenské hře, ale nejsou. Nejsou. Oni jsou důvod, proč vzniknul Bitcoin. A proč každý, vlastně nej, jako top developeři téhle planety, strávili poslední roky a kryptografové a, a lidi, kteří chápou decentralizované počítačové systémy, strávili tolik času úplně zadarmo? Často to ani nebyli kojineři, prostě strávili tolik času fascinací tou matematikou a pochopením, že existuje způsob, jak porazit Wall Street. Existuje. Existuje způsob, jak hrát jinou hru, jak už to nehrát podle těchto pravidel, které byly v 2009 úplně znásilněný. Uh, apparently, in... there's underperformance. Okay. Okay. It's depressing. I i, I don't want. What has Bitcoin ever done for out, mankind? But... Do you ever? Are you having Bitcoin a Bitcoin phone? Watson, come here. I need you. I mean, what is it? Well, coming up. No. Tole je člověk, co 2008 užoval na lidí, že Bear Stearns is fine. Ať si nechaj prachy Uber Stearns. Pardní na to samozřejmě ta banka křesla. Jo. Tak to je dobře, to je dobře, že se trápí, je dobře, že je, že je to depresivní, je dobře, že jeho koli nefungují. Uh, on říká, it's depressing, já si nemyslím, že je v depresi, já si myslím, že zatím popírá. Já si myslím, tady máte popírání hněv, smlouvání, deprese, smíření. Já si myslím, že jsme teprve na začátku. Uh, Jim Cramer na 40 tisících za Bitcoin a prohlásil, že číslo půjde od teďka dolů, zbavte se Bitcoinu, dokud ten klub Laserových očí, to on neřekl, uh, udržuje cenu na 40 tisících. Od té doby jenom roztrmě, strmě dostrme. Já si myslím, že zatím popírá. Jo? Ačkoliv řekl it's depressing, já si myslím, že teprve popírá. To znamená, co kdyby Bitcoin udělal pro listvo. Pak bude naštvaný. Očekávám nějaký, očekávám nějaký jeho rent v jeho show, kde. Uh, kde začne, jako kolik pálí energie Bitcoin a kolik skému v tom je a, a lidi to přesto kupujou, je to úplně šílený. Pak nějaký smlouvání, to nemusí být na kameře, smlouvání může proběhnout doma, uh, může uh, já, já ani nedokážu dát příklad, jak by to mohlo vypadat. Potom, potom deprese a uh, doufám, že to nebyla deprese a pak smíření. A to je ten moment, kdy bude top. Otázka je, kde to bude. Kramer je Solov, světa financí posílá Vladimír Arneš. Uh, jo, jsou to fáze smutku, jasně, jsou to fáze smutku. Uh, tak, tady máte záběr na mě. Já, 2022, jo. A Kicom, sledujte Kicoma. je nejlepší video. A jsou jich stovky na netu. Stovky. To vlastně prostě nemá chybu. Já na to můžu koukat celý den. <léna> Tohle na tom miluju, já to miluju. Opravdu. Když si neděláte velkou hlavu z toho, jestli máte pravdu nebo nemáte pravdu, tak ten svět je strašně zábavný. Fakt to všem doporučuju. Tohle. <Adams>

Každý den do těch komentářů, já pořád nemůžu tu, tu Marušku, toho Kramera a tak dále. že jo. A každý den mi tam přijde někdo říct: A, náš na, reverzní indikátor, ha, kdo prodal na dně, čekáme, až budeš kupovat, aby jsme věděli, kde prodat. Já Jo, Jo, kluci, super, užijte si to. Maximálně si to zasloužím. Naprosto skvělý. Na druhou stranu upozorňuju, že nejsem plíky, úplně nevím. reverzní. Já jsem <laughs> úplně připraven, já nemusím ani spát. Já mám nejvyšší hladinu testosteronu, která je ještě zdravá. <laughs> já na to fakt já to musím upozorňovat strašně moc, protože evidentně teď sleduje víc lidí, je vás tady 12 na Bitcoin, to je, to je o 600 víc, než, než, bylo, jo, když jsem dělal finanční streamy. A dobře, o 500. Um, Upozorňuji vás na to, nejsem ani dobrý indikátor na nákup a prodej, ani dobrý kontraindikátor. Jsem král nuly, bacha na to, země mě neusuzujte prostě nic. Já jsem schopný zastávat jako komentátor obě postoje. Bude to dolů i nahoru fakt ne. Jestli máte nějaký kontraindikátory nebo někoho, najděte si je jinde, někoho, kdo stabilně říká nějaký píčoviny. Já mám svoje kontraindikátory, který znám. Víc, když mám svoji invenci, jsem na půl kontra, na půl to. Fakt na to upozorňuju, bacha na to. Země úplně neosuzujte. Jo? Občas propadnu svýmu, svímu. takový té potřebě být proti, jo? Takovým kontra, a občas naopak jdu jo? To je strašně těžký. Jako člověk, co denně komentuje věci, nemám nejmenší kontrolu nad tím, jak je To Je to šílený. <laughs> tak. <laughs> ještě, ještě, jednou. Ještě jednou si dáme, jak kolem mě projíždí co. <laughs> <laughs> tak. A teď si dáme jeden známý kontraindikátor, který tu chvíli nic moc dobře nefunguje. Jo. Radovan Vávra psal: Lidé s diamantovými očima mi píšou, že nerozumím bitcoinu. To je svatá pravda. Bitcoin je slib. Ja, tady je, vše, tady je, tohle je text, který bych normálně vytesal někam do kamene, nebo, nebo dal do učebnice, jako problémů lidí obecně. Lidé s diamantovými očima mi píšou. Radovan Vávra píše na Twitter. Lidé s diamantovými očima mi píšou, že nerozumím Bitcoinu. To je svatá pravda. Bitcoin je slib. Zajímavý, digitální, v mnohem revoluční, ale pořád jenom slib. Slibu můžete věřit, nevěřit, ignorovat ho nebo v jeho naplnění doufat. Nejde mu rozumět a kdo to nechápel, že sám sobě. Zase nejstupidnější text, co Roman Radovan Vávra v životě vyplodil. Nemusí tak působit, protože není, netvrdí žádný kontroverzní, jako nic kontroverzního, ve skutečnosti se tváří velmi pasivně. Je, je ve všech rozměrech neuvěřitelně debilní. Absolutní království nebeské z hloupýho psaní textu na sociální sítě otevřeno. A nemusí to být na první pohled viditelný. Takže za, začneme. Jo? Lidé s diamantovými očima mi píšou. Jenom tady v těch pěti slovech se nachází obrovský množství debility. Lidé nemají de diamantové oči. Bitcoin je známý laserovými očima. Já, já to taky nemám rád, laserové oči. Ale má to, je, to, je to nějaká komunitní záležitost, jasně, aby před ty lidi se bavěj, potřebu, lidi potřebují zábavu. Takže nemají diamantové oči. My píšou. Nepíšou prostě ti nepíšou. Tohle je naprosto typický znak, no se lež, naprosto typický pro, pro sociální média, se chcete k něčemu vyjádřit a prostě nechcete působit jako reakční dement, tak prostě si to obhájíte tím, že vám někdo píše. Jo, typicky si lidi, lidi si vy, vymýšlejí i výhrušky smrtí a podobně. Prostě snažíte se najít alibi pro to, abyste napsali, se k něčemu vyjádřili tak, se, tak zohledníte svoje soukromí zprávy, ve kterých vám píšou lidi s diamantovými očima. Nikdo nemá diamantové oči. Jo? Lidé s diamantovými očima mi píšou. Takže dobře, tady máme jako vymyšlený motiv, proč má psát i debilní. Tak. Že nerozumím Bitcoinu. Nerozumíš Bitcoinu. Jo? Následně napíše, to je svatá pravda. Že nerozumí Bitcoinu. Pokud nerozumíš Bitcoinu, proč, jo? Lidé mi píšou, že nerozumím Bitcoinu. To je svatá pravda. Takže jako snaha o hraní si na skromnost. Následně udělá definici Bitcoinu, který mu nerozumí. Proč definujete? Jo? Najednou sebevědomě po té, co řekne, nerozumím Bitcoinu, to je svatá pravda, Bitcoin je slib. Proč najednou definujete něco, čemu nerozumíte? Kolik času si strávil pochopením, co to je? Bitcoin je slib. Bitcoin, ty vole, není slib. Bitcoin je všechno jedné slib. To je úplně opak slibu. Bitcoin je věc, o který si nemáte co slibovat. To je aplikovaná matematika, která běží bez... No, to je... Tak, jdeme pokračovat. Zajímavý, digitální, v mnohem revoluční. Tady je asi část, kde jako obsal buzzwordy, vůbec neví, o čem mluví, takže jestli je Bitcoin slib... Jak může být zajímavý, digitální, v mnohem revoluční, ale, ale, ale dobře, ano, Bitcoin je zajímavý, je, digita, je digitální, blahopřeju. Blahopřeju, radované, v mnohem revoluční. Nevíš, o čem mluvíš. A ve skutečnosti v Bitcoinu, ale jo, jako věda, revoluční, je revoluční, je, jasně, jasně, to, to nemá smysl se rozporovat, ale pořád jenom slib. Ne, vůbec, vůbec není to žádný slib. Tak, slibu můžeme věřit, nevěřit, ignorovat ho, nebo v jeho naplnění doufat. Ne, to, je, to mluvíš o Bohu. To můžeš, můžeš věřit v Boha, můžeš nevěřit v Boha, můžeš ho ignorovat, nebo můžeš v jeho naplnění jeho slov doufat. To je Bůh. To úplně jako irrelevantní věc. Bůh versus aplikovaná matematika jsou dokonale opačné záležitosti. Aplikovaná matematika je exaktní, deterministická. Kdykoliv vstupuje do, do, do bitcoinu náhoda, kdykoliv vstupuje, tak je statisticky prostě průměrovatelná, takže s ním uděláme prakticky veličinu. Typicky každých 10 minut je vytěžen blok bitcoinu. Akorát, že není. Akorát, že není. Jako blok bitcoinu může být vytěžen za dvě vteřiny i za dvě hodiny. Akorát v průměru my víme a dokážeme determinovat, že jako ten průměr d jako k tomu, neustále osciluje kolem deseti minut a podle toho se ta síť upravuje. Takže, takže tam není jako žádná víra, neexistuje žádná víra, existuje jenom statistika, pravděpodobnost, průměr a na základě toho jako hromada výpočtů. Všechno v něm je, jako, kde je random, tam dáme průměr. tam není žádný doufání ani víra. Všechno to je z všechno, i ta náhoda se dá relativně, relativně exaktně vyjádřit matematicky. To je antináboženství. Bitcoin jako vynález je úplně anti. Anti jakákoliv víra. Víru mají pak lidi v různé věci, ale to není Bitcoin. Můžeš říct, Michael Saylor je fakt jako kněží v podstatě. To je opravdu, já ho nemám rád, já, já, já jsem anti Michael Saylor. Jo? To je, ano, ano, můžeš to říct, Bitcoin není slib ani náhodou. Nikomu nic neslibuje, nic takového. No. Nejde mu rozumět, ano, Bitcoinu, jo, tady píše, nejde mu rozumět, a kdo to nechápil, že znám sám sobě. Bitcoinu, to je velmi unikátní, Bitcoin neobsahuje ani jeden kousek utajený technologie. Ani jeden kousek. Všechno v Bitcoinu je, je to open source code. Je to první velký vynález jako na světě, nebo Podobně jako s internetem, ale i tak. Nejde rozumět Facebooku. Pro běžného člověka nejde rozumět Facebooku, protože ten edge rank, který, který rozhoduje o tom, jaký příspěvky vidíte, je kompletně obchodní tajemství. Nelze rozumět Apple, nelze rozumět Tesla. Velká část věcí jsou obchodní tajemství, musíte dělat přímo v té firmě a možná na vysokých pozicích, aby se, se ke všemu dostali. Hromada věcí je patentovaná a tak dále. Bitcoin specificky je je, je je unikátní v tom, že když chcete, dostanete se úplně ke všemu, ke každému písmenku toho kódu, abyste přesně pochopili, jak funguje. Můžeme říct, že už pod tím Bitcoinem běžejí firmy, které mají určitý obchodní tajemství, těžaři, kteří mají vlastní software, který optimalizuje to jakým způsobem ty, ty jejich těžební stroje fungují. Ultra zajímavý téma. Ultra zajímavý téma o tom by asi nejvíc řekli kluci z Brains, takový ty věci jako využiju milisekundu, to je fakt hustý, ne? Přijde nový blok a přijde s timestampem a já vemu, já ignoruju, jo? Trvá dvě milisekundy, než, než počítač přečte celý ten blok, ale na základě headru, který přečtu jako první, už můžu těžit. Už můžu hádat další blok. A co oni udělají, než se přečte, než se přečte celý blok, a všechny transakce a zvaliduje se. Už stroje těží na základě hedru a podobně. Neuvěřitelné věci. To je, to je tak fascinující. To, to, to mě úplně, úplně fascinuje. Takže můžete rozumět úplně všemu. Celý ten text je pro lidi, kteří nevědí, co je Bitcoin, vnímají jenom, že to je nějaká na nahoru a dolů, odmítají se jakýmkoliv způsobem dále vzdělat a pro, pro tu novou ekonomiku budou veskrze jako stárnoucí lidé, kteří odmítají. Je to, je to jako ty lidi, co do, jako celý důchod stráví bez internetu, protože na tom, ty novoty už nejsou zvědaví. Jo? Tak to je. Je to v pořádku. Bitcoin vůbec nepotřebuje, aby to tam lidi chápali, ale zároveň jako, kdykoliv se na tom, ty lidi přijdou a zautočej s taky lankecama na, na tu komunitu, je dobrý ty lidi jako vrátit zpátky na své místo. Jo? A to je vzadu v rohu. Nebo v důchodu. Jo? Tak. Bitcoin nepotřebuje, aby tenhle ty lidi mu jako věřili. Nikdo to nepotřebuje. Jo? Ty potřebují maximálně lidi, kteří, lidi, kteří si nakoupili Bitcoin a potřebují, aby jeho cena rostla, tak samozřejmě potřebují ostatním propagovat. Já nic takového nepotřebuju. Vůbec. Vůbec nic takového nepotřebuju. Cena jde klidně dolů. Mě teda strašně baví ty výkyvy ceny. Je to zábavný sledovat a reakce na to. Ale ten Bitcoin a ta technologie nic takového nepotřebuje. Tak, jak jsme na tom? 63, dámy já, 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 11. třetí přijdu do té Prahy a tam bude stát, tam, tam bude sedět prostě v publiku 100 multimilionářů a já tam budu sedět a říkat jim, jak to mají dělat. Vle. Jakub Beran píše, bitcoinu nejde rozumět podobně, jako nejde rozumět kvantovým počítačům. Je to hodně složitý. Přesně tak. I když vám Radovan Vávra jako bývalý bankéř, nebo prostě bankéř, to je prostě to je DNA zapsaný, bankéř řekne, že nejde rozumět bitcoinu, tak on tím myslí, že on osobně prostě není ochotný dát tomu tu práci. Hele, je to fakt náročný, ale prostě všemu, co je exaktní, co je kódovaný, co je matematika, jde rozumět. Jo? A nemusíte tu matematiku, já vás upozorňuji. Pro všechny z vás, co vás odlákává ta, to, že je to počítačový kód, C++ a podobně, to, že to je aplikovaná matematika a ani v jednom nemáte vzdělání. Já vás jako bývalý produktový manažer, co si teď zažívá znova návrat do svého toho, upozorňuji úplně všechny. Nahledě no na to, jak, jak moc si myslíte, že tomu nebudete rozumět. Budete. Všechno to jde vysvětlit, protože celý ten princip je v tom, že vy nepotřebujete umět psát kód, ani nepotřebujete umět ty věci počítat. Vy potřebujete vědět u konkrétní věci, tady jsou, já nevím, podpisy nebo, nebo ty eliptické křivky. Vy potřebujete vědět, jo? A teď tam je hodinová přednáška, jak probíhá výpočet eliptické křivky. To vy vůbec nepotřebujete tomu rozumět. Nenechte se tím odlákat. Vy potřebujete vědět, díky tomu, že vznikne tady ten, že, že proběhne tady ten výpočet, a ten výpočet má nevýhody, je, je třeba hodně datově náročný, vzniká moc dlouhý podpis a podobně. Vy potřebujete jenom vědět logiku, jak to svolu souvisí a jaký to má výhody a nevýhody. Na základě toho jste schopni dělat normálně relevantní rozhodnutí a relevantně v tom podnikat. Jo? Když pochopíte, jak funguje ta transakce v Bitcoinu, obrovsky vám to pomůže si pochopit, co s tou peněženkou vůbec děláte a jakým způsobem lidi ten Bitcoin budou moci používat ve vašem obchodě, ve vašem podnikání a tak dále. Ne, není důvod, to, že něčemu nerozumíte, neznamená, že se v tom nemáte šťourat, že to není pro vás a nikdo nerozuměl internetu, používají ho všichni. Jo? Buďte ty lidi, co ten Bitcoin, co, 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 co ten nový finanční systém přinesou tomu zbytku. Buďte toho součástí. Je to zajímavý, je to super. V žádném případě to neznamená, že ho musíte kupovat. Vy ho vlastně vůbec nemusíte mít. Ale stejně jako je internet ve všech službách, co máme, tak transakce budou ve všech službách, co máme. Tak, pardon. Já vím, že mluvím, já jsem úplně nabitej. Já jsem, já jsem úplně nabitý už dva týdny, nezvládám nic jiného, než sledovat přednášky, takže úplně, absolutně nabitej. Miluju to. Jo, tak. Co tu máme dál? A... Uh ne, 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 už jsme o těch, věcech mluvili. Tady, nový paradigma. Já ty, já ty bitcoinery, jako fakt jsou to ultra zkušený memeři, že jo? Lidi kolem bitcoinu. A mají prostě nejlepší, vlastně ty humorný videa. <laughs> Pojďte, na to. Welcome to phase 2. The early believers are now rich as fuck. The late believers are about to be rich as fuck. This is the phase when we hold on to our bags and we wait for the no coiners to show up so we can dump on their fucking asses! <laughs> <laughs> we are the new financial elite built on digital internet money, slashing down Swift's IBANs and routing numbers! Welcome to the new paradigm, <laughs> Nový paradigma. Teď všichni bohatné. A pak je to všem hodíme na hlavy. <laughs> to čekejte, taková fáze určitě taky přijde. Otázka je na jaký ceně, že jo? Jako kolik bude mít nul ta cena? To je otázka. Protože jsme v úplně... Víte, víte že jsem měl vždycky silný názor, jestli to bude nahoru nebo dolů. I have no fucking idea, co teď? To je úplně nový svět, ty ETF. Já nevím, kolik kapitálu tam může přitéct. Od těch, od, od, od těch brokerů, od těch lidí s těma jejich 400 jedničkama a, a, IRE, a, IRE, a IRA, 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 a ROT, IRA a podobně. To jsou ty americké důchodové účty. Já vůbec nevím, kolik peněz tam vlastně může přitést v té první fázi. než přijde nějaký období konsolidace. Vůbec. Já, já, já prostě nevím. Je to pro mě strašně těžký nevědět. Vždycky jsem by si byl jistý, jo, ještě půjde dolů. Ještě půjde dolů, a šlo to nahoru, že jo. Nebo, a to vyletí, a šlo to do prdele. Jo, prostě nemám tušení. A, a nevídám moc lidí, co, co by teď se odvážilo na to vůbec šahat a mluvit, jo. Nevídám moc. Možná jenom Jim Kramer. Jediný, kdo se odvážil mluvit o tom, kde bude Bitcoin, je Jim Kramer. Protože to idiot. A já jsem si že to je dobrý kluk, mimochodem, on, proto se mu tak daří, ale, ale v tomhle tom je prostě idiot, on to, on to číslo fakt řekne. A nikdo, nikdo se moc neotvažuje, protože to je úplně nový svět, nový přítok kapitálu. 600 milionů za den, jo? nákup, jako BlackRock koupí 9-10 tisíc bitcoinů denně, teďkon. Vytěží se 9 stovek. A teď všichni ty hodleři prostě sedí, takhle, takhle sedějí sedí a říkají, OK, teď se asi úplně neprodává. To znamená, ani jako nabídka moc není. No. Jak dlouho tohle vydrží? I have no idea. Ale cesta dolů bude taky epická. To si můžeme říct rovnou. <laughs> cesta dolů bude taky epická. Otázka je kam? Tady, zase. Bratříček 2022, jo. <tějí> tě, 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 tě. <síká> <síká> Říkal si, že Bitcoin bude za 12 tisíc. Kdy? Brzo. Bitcoin je skoro za 60. Hefan, stejn <síká> Uh. Tak tady Štosuj.cz. Přátelé, já, já, já si nespomenu na, na, na jméno. Ježíš, jak se jmenuje? A kluk, tady, tady ten kluk na fotce. A já s ním mám hroznou, obrovskou radost, neuvěřitelnou radost. že jsem ho potkal jednou, asi do kapů zpátky a v době, kdy prostě se kryptomarketu moc, moc nedařilo. A on byl fakt sedřený z toho CZ, který vytvořil a, říkal ty, že, že, prostě vlastně dělá že bez výplaty, protože je na vlastní noze. A prostě najednou prostě Bitcoin vyletěl a on si prostě koupil Mustanga. A ty vole, to je prostě sace jak hovado. To je sace jak hovado. Luboš, Luboš, Luboši, obrovská gratulace, ty vole, nejvíc úplně mě jako srdce plesá, že prostě jsem tě viděl jako úplně zdrchanýho, jak děláš ten software v době nulový likvidity na těch trzích, samý prostě v je v TXK a podobně. Jako si říkáš, ty vole, jako je to tvrdý, tvrdý prostě. A, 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 teď tě vidím a najednou máš Mustanga a ty vole, nádhera. Fucking well deserved. Gratulace. Taky si jedno koupím, jo? A já si potřebuji koupit prostě pick Já, já mám. Já musím mít pick Tak. A tady máte další zajímavá story, že ho začíná rozvíjet Peter Schiff a známej to medvěd na, na bitcoin, ale to není medvěd typu uh, moje cena ještě půjde dolů a bude dvojitá maruška. To je medvěd typu bitcoin stojí úplně za hovno, kupujte zlato. To je prostě vlastně blázen. Další muž podezřelého věku. <laughs> Šílený. Šílený. <laughs> Chlapi, vy, co vám přes 50, prostě jste tady, že jo? Vy máte prostě velká část vaší, vaší generace, to prostě absolutně nevzala. Jo? Lidi, co, co, naučili svět, že nemusí posílat papíry a posílat si e-maily, tak prostě normálně nedali, nekousli ten Bitcoin. To je fakt hustý. A, Ale tady se bože díky. Tohle je ještě starý, co jsem měl tři roky zpátky. Bude nový Dark Horse. No, tak se těším. Doufám, že tě v něm uvidím. Možná mě svezeš. Asi mě svezeš. Asi mě svezeš. Je to tak. Je to dohodnutý. A tady um, prezident uh, El Salvadoru, což je první země, která zavedla Bitcoin jako legální platidlo a nakoupila. Prezident tady je teda dost diktátor, protože potřeboval zamést s násilím gangů v ulicích a tak zavřelo se 40 tisíc lidí. Um, takže kontroverzní postava tak i tak je na diskuzi, jestli, jestli to stojí za to, to bezpečí v ulicích, za ten, za ten krok. Za mě já se spíš přikládám, já jsem tady v trošku fašista, já se spíš přikládím k tomu, že když máte takovýhle násilí v ulicích, musíte prostě provést velmi, velmi jako těžký rozhodnutí. Takže já jsem tady v tom si myslím spíš na té na straně toho státního násilí. Uh, ale tady se bavíme na jeho úrovni bitcoinu Peter Schiff mu psal uh, bavme se o profitech, až prodáš všechny uh, všechny ty bitcoiny, až realizuješ svoje zisky <laughs> na, mu na to napsal Cry harder. <laughs> Breč víc. <laughs> a ten si prošel jako těžkým obdobím, vemte si, že pár let zpátky, on přijal ten bitcoin, který šel do prdele s cenou a do toho samozřejmě země v rozkladu a v tuto chvíli má jako stát nejmenší, má policejní stát má policejní stát s legálním bitcoinem. Otázka, jestli bude schopný povolovat teď propouštět ty lidi a jako upouštět, aby, aby, aby se přestalo zabíjet v Salvadoru. Bude to těžký. Jo. Tak, jdeme dál. A tady to jsou nesmysly v nákupě těch etf a kolik jako nakupujou, ale bez, bez, bez nabídky které má smysl prezentovat. Tady, Daniel Steigerwald psal o těch diamantových očích a lizrových rukou a tady někdo to hodil do, do uh, asi AI. Diamantový oči a laserový ruce, dámy a pánové. Já jsem plně připraven, já nemusím ani spát, já mám nejvyšší hladinu testosteronu, která je prý ještě zdravá. A uh, mě to strašně líbí. A já bych to udělal můj náhled na 11.3., jestli tady jste někdo zbyt perie z kluků nebo, nebo od, od tak z toho uděláme, uh, toho uděláme si náhledovku. Diamantový oči nejsou lizerový oči. Hm? Hm? Tak, co tu máme dál? včera se obchodovalo 3,3 miliardy dolarů v trading volume na, na BlackRocku, na tom ETFku, což je iBit, to je iBit, nebo co to je? iBit žlutá, jo. jo. A já si nemůžu pomoct, ale co jsem sledoval ty různý pří, př, přítoky peněz do, toho, do, do těch ETF-ek, týden zpátky jsem, jsem se na to koukal. Stovky milionů a tak dále. Zatím mi to přišlo jako relativně klidný. Já se obávám, že, že to hovno do toho větráku teprve narazí. Tohle ještě pořád není zlatá horečka. Jo. Ani nemusí přijít, ale tohle to není ta zlatá horečka. Zlatá horečka je, když prostě Každý o tom potřebuje mluvit jako. Minimálně se tomu zasmát. Za mě, za mě tohle ještě není ono. Není to úplně Godkendle, já si úplně nemyslím, Míro Burdo, jak píšete to Godkendle, to je zase něco, čemu rozumí uh, Kicom. Já když dám týdenní graf, tak jako Todlensto můžete považovat za God Candle úplně klidně. Tohle to je výška, podívejte se na to týdenní graf Bitcoinu, Todlensto klidně můžete. A ano, já asi vím, o čem mluvíte. Vy mluvíte o tom, že uh, příští, jako, jako větší svíčku máme nějakou, větší růst, takhle plnou, Todlensto je. 20% candle, ale v nominálu je to 13 000 dolarů. Máme týdenní svíčku takového rozsahu? Že by Bitcoin někdy, já ji nevidím, jo? tady je nějaká vysoká, řekněme od open to close. Tady je 12 000 a to je všechno. T, t, jo, tak jenže nominální vyjádření je samozřejmě nesmysl. Že jo? Když, budou větši, když se dostáváme vejš, tak ty nominály samozřejmě se rozšiřují. Takže tady to bylo 20%, takže asi bude tady dole někde nějaká God candle, co říkáte. To máte asi na mysli. Tady bude nějaký denní růst. Jako... Jo, tady je 23% svíčka. Jo, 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 to máte na mysli. A tady máme dokonce svíčku, já beru open club, 25%. Tak to asi myslíte, že jo. Že to prostě za den, ne nominálně, ale že to udělá opravdu 30 za den. Že jo? To ještě teprve přijde. Hm, hm. To je opravdu šílená svíčka. A to, jsou takové ty svíčky, jsou ty momenty. A to je to, o čem tady teď váhám, jestli to přijde nebo nepřijde. Protože ten halving ještě neproběhl, to znamená, ta, ta, ta flow je pořád stejná. A teď, teď, teď pokud ty etf zažijou, a teď si uvidím, jak, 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 šíleně jako odlišný svět to je, jo? ty etf jsou na Bitcoin. Lidi s běžným broker účtem, kterých jsou stovky milionů, a, nebo dobře desítky milionů v Americe, který doteďka ignorovali nějaký krypto nebo bitcoin, to můžou prostě na jeden klik, prostě i ve svých důchodových účtech. A ty peníze nejdou přelit do zbytku toho kryptosvěta. To znamená, bitcoin začne jako dominovat tomu světu mnohem víc, zatímco doteďka to skrze Binance, Coinbase, Kraken, Bybit a já nevím, jaký všechny burzy. Teklo do celého kryptosvěta. Někdo si narval dolary na tu burzu a pak se rozhodoval, co koupí. Ty shitcoiny, prostě ty alternativní ekosystémy přijdou o spoustu likvidity, nebo jim zůstane ta malá, ale prostě Bitcoin bude do jiné do, do, do oblasti, do, do jiné cenové relace. A, a samozřejmě, co to s tím světem udělá? Já doufám, že ten svět celý zmizí. <laughs> Ne, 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 ne nezlobte se. Ten trh shitcoinů, tady bude vždycky to kasíno, vždycky pojede, ale už možná nebude tak relevantní a tak mocný a tak výrazný oproti tomu zbytku, uh, oproti tomu zbytku té ekonomiky. Ah, pardon. Se zatočila hlava. Tak. Tak. Co tu máme? Tady máme ty laserový oči, tady máme ten, tak. Uh, predikce Edwarda Snowdena. Národní vláda bude odhalena tento rok, že kupuje bitcoin, moderní náhradu monetárního zlata, aniž by to, to zveřejnila. Ví něco Edward Snowden, nebo neví, nebo je to jeho hot take, nevíme. Jo? Co z toho z Ruska taky může vědět? Co myslíte? Petr Wolf píše: Chtěl jsem postupně naspořit žádná celá jedna bitcoinu, už to asi nikdy nezvládnu. Ne, vůbec se tím netráp. To... Příteli, já jsem spořil taky do bitcoinu a pak jsem to všechno prodal. To jsou úplně zbyteční starosti, vůbec se tady těch věcí nemusíš bát. Naopak, to, co se ti právě teď děje, takzvaný FOMO, Fear of Missing Out, je úplně zbytečný to řešit. Naprosto zbytečný. Existuje spousta způsobů, jakým způsobem s Bitcoinem interagovat, profitovat a něčím se živíš, můžeš ale třeba já, jo, neschopen kupovat Satoši, neschopen je držet, uh, přílišný riziko pro mě, špatně jsem se u toho cítil, a tak dále, tak jsem vymyslel, že část mýho cash flow bude v bitcoinech. Tím pádem já nemusím aktivně koupit za, za, za ty peníze, tím pádem já jsem jako vyviněný a, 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 a cítím tím se mnohem líp. Jo? Takže já jsem se třeba, za, jako já jsem částečně placený v Satoši a, a to, to mě uklidňuje, a teď budu například. A mě čeká oprava auta a tu budu platit v Satoši už. A, a je to. A je to. Asi a v nový ekonomice, jsi úplně jako jinde. A, takže i automechanik si může přijít na Satoši to je bez problémů, aniž by musel chodit někam na nějakou burzu. A teď, mám, teď máme tady aplikaci, která se jmenuje Bitlify, nebo Bitlify, teď tím, jak se vyslovuje, a, a tam si něco nabiješ a, a můžeš platit doma třeba kamarádovi za služby a, a, a tak dále, jo. Prostě. Že, že lokální ekonomiku má každý kolem nás, každý kolem sebe, každý z nás má kolem sebe lokální ekonomiku, ne, ne, neříkejte, že ne. Lidí, se kterými nikdy moc řešíte papíry a oficiální věci a, a reklamace a podobně, že jo, řemeslníci prostě, jo, auta, opravy aut a tak dále, že jo, lokálního sputka a tak dále. Jo, všichni kolem sebe máme mikroekonomiku, která je v zóně. Všichni, každý člověk. A, samozřejmě, pokud žijete ve městě, tak je to trošku těžší, všechno je jako official. Pokud ne, tak znáte to. Jako. Známej vám přijde opravit jako potrubí a jako asi vám úplně fakturu nedává, že jo? jo? Nebo se můžeme tvářit, že tohle to neexistuje a jako tady do té ekonomiky vstupuje to Satoši samozřejmě taky velmi pěkně. Ačkoliv nemusí, jo? protože to je, tam se probíhá kešová výměna běžně. Jo? I, I, automechanik si může přečíst Vergila v originále. Ne, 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 to je zrovna, to je zrovna, to vlastně mechanik je zrovna hodler, takže. Ale ne, nakupování na základě tohoto grafu není jako jediný důvod, není jediný způsob, jak se dostat k Satoshi. A nikdy, vlastně, pokud něco děláš, můžeš část sehnat zákazníky, který ti to budou platit v Satoshi, jako já. Třeba. Jo. Kolik bude cena Bitcoinu, když dorovná rovná market cap zlata? market cap zlata je 13 trilionů. Bitcoin má aktuálně 1,4 trilionů. A to hodíme tam coin market cap. 1,2 trilionů, takže desetinásobná. Takže 630 tisíc uh, <kly> za Bitcoin, je to tak. Jo. Uh, 630 000 dolarů za Bitcoin, v případě, že by měl supresnout zlato, ale to asi na to si ještě počkáme. Nevím, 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 nebo taky můžeme zažít zlatou horečku, nevím. A uh, to je za, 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 za podmínky, samozřejmě, stabilní, stabilní nabídky. Problém Bitcoinu je. <laughs> Problém s, s nabídkou, jo. Teď se těží 900 Bitcoinů denně. A je otázka. Kolik bitcoinů denně se ztratí? Kolik bitcoinů denně. <laughs> jo. Otázka je, jestli vznikají ještě nějaký bitcoiny. To je jako velmi relevantní otázka. A my jedno víme. Každý den z těch 900 bitcoinů velká část dorazí na trhy. Jo, nebo, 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 po nějaký době dorazí na trhy, protože ty, kdo to těží, potřebují platit svoje účty, potřebují ten, potřebují prodat ten bitcoin a realizovat a platit náklady. Takže část, velká část. To znamená, to je likvidní, co přichází jako, jako, jako likvidita do trhů, nové, nová nabídka. Ale někde v pozadí z těch 20, 19 milionů 640 tisíc, jo, bude jich 21 milionů, takže zbývá 1,36 milionů. To už není moc. A během těch jako 100 let, co se to bude těžit, Chce to, je taky možný, že prostě stejný množství Bitcoinu zmizí. Jo. Prostě už nikdy nebudou likvidní, protože lidi k ním nemají přístup. Takže otázka nabídky je v Bitcoinu strašně relativní. A už to taky zůstane. Dobrý point, možná už teď je Bitcoin deflační. Ano, jak píše tady Luboš. Ale je potřeba to vzít, že to je všechno relativní. Může být deflační, nemusí být deflační, protože možná ty koiny, které se ti ztratějí, nikdy se neměly příští 10 let jako hnout. Takže za mě z těch 20 milionů 900 denně přichází, už je jako těžko. Plus přichází noví lidi, kteří si to jako dávají na ty svoje peněženky, a nikdy na to nešáhnou. Těžko. Těžko říct, jestli tam probíhá ještě nějaká reálná inflace. Když to píše, Bitcoin zanikne, dávám tomu rok, maximálně dva, podepisuji ten je na nulu. Tak. Takže Edward tady dává nějakou predikci a spadla Coinbase. Během včerejšího výstřelu, já vám to ukážu na grafu, to je velký problém samozřejmě, A velký, kudevský velký problém. A včer, během včerejšího výstřelu, pardon, tady mě někdo psal, že mám použít CTRL, ne? tak, během včerejšího výstřelu, já to ještě přepnu asi na, na 15 minutový graf, ať to vidíte pořádně. Tady to vidíte. Včerejší výstřel na 64 000 vedl k tomu, že už opravdu každý se chtěl přihlásit na Coinbase a podívat se, kolik má. Lidi psali, že u Bitcoin matů v Praze jsou fronty. Já to... Mně neroste chuť kupovat si Satoshi. S rostoucí cenou neroste. Já jsem... Tady v tom funguju dobře a mě dostává chuť prodat to vše, když roste cena, ne nákup. Já mám naštěstí vytrénovaný mozek. To je jedna z mých jako výhod. No. Že prostě jsem to vytrénoval tak, že rostoucí cena mě spíš táhne k tomu prodávat lidem za vyšší cenu, než kupovat. A je to tak... Já jsem prostě, hele, měl jsem koloniál a teď jsem jako bratříček taky něco prodávám. A je, je, je to tak, DAF táhne rostoucí cena, a čím víc roste cena, tím víc oni mají jako pocit, že o něco přijdou, nebo že to dojde. To je ten, to je ten největší věc. Jo? Dojde. Znáte ty lidi, co nabíhali na mouku, co nabíhali na těstoviny, na toaletní papír a podobně. Že jo? A ono to tak funguje. Prostě davový přemýšlení takhle funguje. A hmm. Když je něco in, když je něco sexy, lidi mají tendenci se připravovat od strčení, pokud toho nejsou součástí. Proto se kupují akcie za nesmyslné ceny, proto najednou naběhnou, kupují Bitcoin, protože toho nejsou součástí. Nemůžou být součástí té diskuze, nemají ten dopamin, co jim nevelejvá, jejich kamarádi koukají v hospodě na to, kolik se jim zhodnotili peníze, oni toho nejsou součástí, chybí jim ten dopamin, jdou, koupějí. Takhle funguje DAV. Já naštěstí mám spoustu chyb a tady v tom funguju. Já jsem opačný, já jsem ten, co lidem prodává ty hrábě. Jo, takže, takže během covidu já jsem nebyl nikde v obchodu, nenakupoval jsem pitomosti, já jsem už je měl dávno nakoupený a prodával jsem jim je. Jo, a já, jsem ten, kdo prodával rušky, které se ručně šily, ty jsem rozdával, teda upřímně. Já jsem ne, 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 ne to, ale chápete, jsem na té na druhé straně barikády, takže tady to ode mě nečekejte. Nemám tendenci kupovat ani jedno satoši v tu chvíli. A a nemůžu vyjádřit žádný doporučení, protože taky možný, že za chvilku bude cena dvojnásobná nebo poloviční, takže, takže ode mě to nečekejte. Každopádně tam, kde já jsem kupoval a pak to zahodil, bylo na polovičních cenách. <laughs> měch mě píše, to jo, hlavně, že jsi prodal na 20. Přesně, přesně. <laughs> já bych z udělal zase nějaký tričko, ty hlavne. Hlavně, že si prodal na 20. Hele, uh, jestli mi někdo chcete poslat tričko, tak bych tam dal šipku takhle nahoru, šipku nahoru, takhle, jo, takhle šipku, prodal na 20. <laughs> A já si ho vemu 11. třetí. A to jsem neměl ty vole. <laughs> nevadí ten vtip, mě vadí, že budu mít tričko, který mi nesetne. <laughs> tak to bude šéf. <laughs> Je, já jsem dostal se nějaký, nějaký donaty a dneska teda satoši, což mi je mi obrovskou ctí teda, že obětujete nějaký to satoši. A Gutis poslal 12 000 satoši, díky za vynikající tvorbu a díky, takový o komentáře si moc vážím. A děláš to dobře, pokračuj, 10 000 satoši posílá Skarrobu. Skar, Hej, nazdar chlape, tebe jsem tady nevěděl strašně dlouho. Skáre. Gordy poslal 10 tisíc toši. Posílám pozdrav z Tajska, prodej ty bitcoiny, ty, dokud je čas. Ty vole. Hej, vy jste rozsvrcaný po celé planetě. Prostě kupujete si Mustangy, jeden, jeden někde v Malajzi, druhý v Tajsku, ty vole. Je strašný. Brzo se na to taky vysvedu a začnu prostě jezdit po světě. Už to mám plný zuby. Už dvě hodiny čekám na jiný téma. To nepřijde, kámo. Nepřijde nepřijde. Honza Pobořil poslal 12 345, splátka patrona. Díky, Honzo. Dobře. A takže, děkuji. <tým> Tyba, ma Tajsko, Malajzie, fakt, nevím. Jenom proto, aby jenom kvůli peer pressure letíme někam na dovolenou. A Chorvatsko, to je Česká republika s písečnou pláží. Ano, s písečnou pláží. Ostrov Ráb má píseční pláže. Hm? Jste nevěděli, co? Nejlepší ostrov v Chorvatsku. Tak. Takže Coinbase spadla během toho, jo? během toho té cesty nahoru, což je obrovský problém, že Coinbase, ta firma, je ten, jak se to říká, ten advanced eh, appointed personnel, teď si na tu anglickou zkratku. Všechny ty etf mají mají správce, který jim vyrovnává jejich, jejich, aktiva, který držej, vůči ceně jejich akcie. Každý den se to, to, to probíhá. A samozřejmě výpadky tohle z toho klienta jsou jako velký problém. A Ben ten Armstrong, jak se mene, jak se jmenuje Brian Armstrong, psal, že aplikace se teď obnovují, modelovali jsme desetinásobný nárůst provozu a testovali jsme ho. Tohle číslo jsme dneska překonali. To znamená, čelili obrovskému náporu. Je drahé udržovat služby takhle jako nad, nad, nad nadškálované, ale budeme na tom dál opracovat na nějakých autoškálovacích jako, nějakých řešeních. A já nechápu, to je jedna z věcí, která mě jako štve na, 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 kódu v 21. století nebo v roce 2024, a to je to, že ty, ty operations ještě pořád nemají dostatečnou technologii na to, aby to řešili nějak efektivně. To znamená, když vám přijde obrovský nápor na, na, vaše, na vaše servery a na vaše služby, tak asi byste, jako, já to chápu, ta architektura je složitá věc. Je vás tady, tady vás bude, já jste 11, vás tady bude minimálně 10 architektů, co, co stavíte prostě architekturu IT. A, Tomio, díky. A, Ví, víte, že kdybyste to mohli celý projektovat vy, kdybyste mohli celou tu službu vymýšlet vy a ne, nevstupovali by do toho další Shareholdři, kteří rozhodují, jak ta služba bude vypadat. pitomí produktáci, co vědějí o technologii, data lidi lidi, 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 lidi z data Science, lidi, co provozují a přímo udržují ty stroje. Tak samozřejmě, kdybyste to chtěli celý škálovat vy, tak byste to asi vymysleli líp. A takovouhle možnost nemáte prostě. Nebo, jste při, nebo přijdete ke starému kódu a teď ho máte nějak udržet při životě. Ano, já to chápu. To si disclaimer, naprosto chápu. Na druhou stranu mě prostě mrzí. Že v 21. století už dneska nefungují ty služby tak, že přijde obrovský nápor nebo nějaký útok, přijde obrovský nápor. Vy prostě odseknete nebo limitujete jenom části té služby, které jsou bottleneck, Necháte lidi prostě přijít, lognout se, jako dělat základní služby a, a limitujete ten botlnek. Jo? Třeba napí jo, hodíte tam chybovou hlášku. Teď je příliš velký nápor, prosím, chvilku počkejte, že ještě pořád ty služby dneska internetový webový fungují takhle jako agresivně. Já věřím, že Google takhle už dávno nefunguje a že fungují takhle centralizovaně a že pořád nedokážeme jako odpojovat jednotlivý kousky. Jo. Ale je to asi tím starým kódem. No. Jako přijít na Coinbase a jako poslechnout si jsme spadlí. Mně přijde úplně debilní, když ta věc má jako provozovat etf prostě. To jsou, to, jsou, 100 miliardový prostě záležitosti. A vy přijdete, lognete se a, a, je vás moc prostě. Tak dobrý, tak to jsme, pošli, to jsme popošli fakt hodně daleko. Jo. Třeba Bitcoin je teď v tom úplně skvělý. Bitcoin, když je zahlcený, jak je prostě drahej. A nazdar. Jo? Je prostě drahej. Na zdar, prostě nepoužiješ Bitcoin, protože prostě zaplatíš 100 dolarů, vole. Za to vyser. To je, to je za mě budoucnost. Jo? Ta škálovatelnost skrze tržní rozhodnutí. Věci zadarmo stojí za hovno. No. Jo, jenže on často je bottleneck to zalogování. Jasně, tak ta databáze, co tě, co tě přihlašuje, to máte pravdu. to je, to je pravda. Je, jako zažil jsem spoustu výpadků, když jsme dělali mailové servery, spoustu výpadků SSOčka, Jo, Single sign on přihlašovacího serveru, toho, toho soukolí. To se dá oddělit od zbytku služby. Hm. To nic, to no nic. To je zase moje vzpomínky na IT. <kly> tak, tady máte kumulativní um, toky do ETF. -ek. Tady dole je, o, jsou jako. Jak, odcházejí finance z Grayscale, to je původní etf s velmi vysokým poplatkem, ve kterém jako, to byla jediná možnost, jak mít Bitcoin uh, na, normálně na burze a, a, přitom nebejt vystavený jako tomu někam si uchovávat klíče. A tady máte jako inflows. Takže jak vidíte, tak dlouhou dobu Jo, teď už se zpomalily ty outflows, ty odchody z toho grayscale. Dlouhou dobu to byl relativně malý inflow do toho. Do, do, do a teď už se dostaneme do bodu, kdy grayscale už nebude jako relevantní a všechny peníze, co tečou do těch ETF, už jsou v podstatě nový peníze vstupující do toho, do toho ekosystému. A tady prostě bojujeme, bojujeme o další háj, to, je drsný, to je drsný. Tam není naprosto minimální prodej. Ha. Huh. <laughs> tak, co tady máme? Tady máme týpka, to je Gennet Soloway, známý trader na YouTube, má traderský pořad, a ten shortuje Bitcoin od 35 tisíc. Let's get right into the Bitcoin chart. Right now, trading above 60,000. So, just a heads up, I always try to be transparent with you guys. I added my last ad to my short on Bitcoin just above 60,000, bringing my average to about, I think it's 56,405, give or take. Don't quote me on that exact number to the dollar, but that's what I remember it being 56,405. We'll see if I get wrecked or not, as some of you guys like to. Tak, A to je prostě kriminální záležitost. Tohle je na policii a tam se nemáme o čem bavit. Tohle není v pořádku si udělat s hlavou, přátelé. Pojďme si to říct na rovinu. Mějte třeba 7000 sexuálních partnerů. Buďte jakoukoliv sexuální orientaci, přátelé cokoliv. Jestli si tohle provedete s hlavou, tak tam bavme se o těch trestanických koloních. Mám lepší, já mám lepší účes, já mám prostě, já, ne, já mám anti že jo, to je klasika. Já to z toho kluka znám z nějakých jako tradovacích kanálů a je to, je to zkušený trader, asi dobře mluví, možná nevím, jak traduje, že jo, ale tak nějak zná tu techniku. Asi to se nedělá poprvé, na druhou stranu tady trošku cítím. Hele, tady je video, jak shortuje od 35. Small position. Once we got above 35,000, I initiated a short

stoprocentní zhodnocení Bitcoinu. A on říká tady, ne, můžeme give or take, jo, nevíme, jestli tomu můžeme věřit. na. Žena... Let's get right into the Bitcoin chart. Right now trading above 60,000. So just a heads up, I always try to be transparent with you guys. I added my last ad to my short on Bitcoin just above 60,000. Na 60 tisících přidal poslední šartovací pozici. A jeho průměrná cena, za který shortuje, se posunula na 56 tisíc dolarů. Já tu matiku nejsem schopný udělat, jako ten vážený průměr, nebo teda nehodlám tomu věnovat i 10 minut, abych to, abych to namodeloval. Pokud shortujete od 35 a na 60 shortujete a máte průměrnou cenu 56 000 dolarů, pak jste na, na těch 60, podle mě, nandali tak desetinásobek. násobek. We'll a někde pár tisíc nad tebou při takovýhle také na zatížení budeš mít prostě stop loss, a ty tam nebudeš mít stop loss, protože se příliš oženil se svojí pozicí, budeš tam někde mít prostě margin call a pak likvidaci. Tohle je, to znamená, jestli von má být nějaký obraz toho, jako, jak ten trh vypadá. To znamená, že tady někde proběhne ale jako strašná věc, jestli se tam to se nedostane. Strašná věc, protože ty likvidace, my pochopili, když shorterům, to jsou lidi, co prodávají bitcoin, který nemají, když shortujete něco, tak si půjčujete, vy tu věc nemáte, když shortuju Teslu, tak si půjčím akci a prodám ji, ačkoliv jsem ji nikdy neměl. To znamená, na trh přichází prodej a když zavíráte short, když, když, když ukončujete, berete zisky nebo zavíráte ztrát, to je jedno, tak musíte koupit z toho trhu za danou cenu tu akci, jo? nebo ten bitcoin. To znamená, přichází takový nepěkný období na těch trzích. Já nevím, jestli už třeba tady neproběhlo, jo? já si to nemyslím. kdy přijdete do oblasti, kde všichni šorteři dostanou prostě likvidaci, protože ta cena prostě prošla příliš vysoko. A ještě se zrychlí nákup. Je to, je to typický při prorážení různých, já jsem to vysvětloval už v 2020, takový, když máte nějakou delší obla, konsolidaci takzvanou, když se ta cena dlouho nehne. Tak kolem, nahoře i dole vznikne spousta tady těch, jako stoplosy, likvidace a tak dále. A když pak ta cena někam projde, tak ona dělá strašně agresivní po pohyb. Díky tomu, že ukončuje tady ty opační pozice. Jo, to není tak, že když se dostane cena sem, tak pak jako lidi o to víc nakupujou. Ono asi teda trošku taky. Ale hlavně lidi, co stáli proti, zavírají a pomáhají vám v tom pohybu. To platí na obě strany. Takže hodně štěstí při tom shortování Bitcoinu. Jsem, věc, to jsem v životě neudělal. A good luck. Jako. Ty král. Takhle jsem vožený, se vožení ze svojí pozicí. Šílený. Manželka mu neudělá tousty. <laughs> Gordy poslal další 10 tisíc satoši. Je to bída z Tajska. Jo? Je to bída. 30 stupňů levní jídlo, bazény, moře. Už si zpět do Česka. Jasně, Gordy. A vynechal si ty ženy, jasně. Bacha na ohrysky. Gordy, jo. Jsme liberální, otevřená společnost, ale by rádi bychom byli informováni, jo. jo? Důležitý je mít správné informace, jo. Co kupuješ? Grab poslal 10 tisíc satoši, díky za super tvorbu, jo. Fakt díky moc. Tak jo, tak tady Solowayovi držíme palečky. A jako furt mu to může být. jo. Ten Bitcoin je jako, na, ale já... Shortovat Bitcoin je něco tak šíleně, to, není... Ani náhodou standardní situace, ani trh. No. <laughs> Tady je další <laughs> absolutně úžasný video o mně. A částečně o mně, ale, ale o mně. Já to hudbu nemůžu pouštět, ale... <laughs> tak, uh, přátelé, já jsem vybral tady ten slide, um, který teď lidi tvrdí, že, že, že pořád na Národohospodářské fakultě VŠE šefčík, že prý pořád vyučuje o covidismu. A že měl snad i v nějakém testu otázky, kdo začal ruskou agresi nebo ruskou agresi na Ukrajině a kdo za to může a podobně. A já jsem vám chtěl jenom říct, že prostě VŠE má být nejlepší ekonomka v České republice. Nebo nějakým způsobem. A já ve stejnou dobu, co tady to čtu, tak prostě mám zdarma přístup k, vý, k, vý, k, vý, k, vý, k lekcím na MIT, na, na Princetonu a, a podobně. A, a ten svět je prostě úplně jinde. a mě to se strašně mrzí, že i když jsme svobodná společnost, tak pořád v nás zůstává tohle z toho. Pořád ty státní věci jsme nedokázali dohnat z toho marastu. Jako, aby se děti učili, nebo, nebo děti, pardon, se děti, že jo, studenti učili v nějakým covidismu, což navíc úplně smyšlená věc. Já jsem v tom covidu byl, byl jsem na straně z těch mešuge, nic jako covidismus neexistovalo. Se vymysleli v úplně poslední fázi, kdy schrnuli jako události dvou let tý pandemie a dali tomu nějakou nálepku covidismus. to, je to úplný nesmysl, je to fakt jako píčovina. Nic jako covidismus nikdy neexistovalo. Existovali spanikařený lidi, prosazující různé politiky, vy se tomu dali jako ideologickou nálepku, tam žádná ideologie nebyla. Prostě nic takového neexistuje. Fakt ne. A teď vedle to, a vedle na obrazovce mám prostě tu toho developera, co dělá na, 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 na tom distribuovaném počítačovém systému, a říkám si: Kurva, já chci, aby edukační svět tady vypadal tak, že, že prostě dává těm lidem budoucnost a ne, a ne politický, radikalis, politický radikalismus. Strašně mi to vlastně sere. Fakt mi to sere. Fakt mi sere ševčík. Fakt mi sere, že to na vaše EE. A, a, v případě, že bych jako dostal politickou moc, tak si myslím, že s tím jako zatočím. Nemyslím jako konkrétně Ševčíka, myslím si, že vůbec se stavem českého školství takovým, způsobem. Strašně mi to mrzí. A doufám, že na ČVUT a Matfizu a, a jako ekonomka je v samou sobě, jako, já to chápu, já to jako, velmi dobře chápu, vzhledem tomu, že jsem strávil velkou část života s lidmi, co nechodili na pitomu ekonomku, tak samozřejmě ano, my jsme, my, my jsme jako relativně, my jako z ekonomik jsme relativně parodie na vysoké školství. Relativně, relativně. Jde to dělat do, dobře, vážně a, a matematicky Nemus, ale není to povinnost. A, a s, strašně mi jako mrzí tohle z toho výdat, no. Nic, no. Já jsem si jen tak zabřečel. A tady já jsem odpovídal tomu Radovanovi Vávrovi a tady mě někdo napsal, nějaký barista napsal, žádný, já jsem napsal, že Bitcoin nemá žádný zakladatele, že, jo, že nemá žádné sliby, žádný investice, že to je jenom matematika, Bitcoin je aplikovaná matematika. A tady někdo napsal, žádný zakladatel, někdo musel být první, kdo napsal řádek kódu a my dobře víme, že to byla americká vláda. A to je v pořádku, jestli věříte tomu, že Bitcoin vymyslela americká CIA, podobně jako CIA nebo americká vláda vymyslela uh, Thor Tor um, a ten Onion teď nevím, co to je ten onion protokol, a pak potřebovali, aby do toho lidi vstoupili, aby mohli být tajní v tom, tak, tak ano, klidně, věřte tomu, že Bitcoin vymyslela americká vláda, ten naprosto v pořádku. A já, to, já si to nemyslím. Já si myslím, že Satoshi je velmi konkrétní člověk, co a chtěl být anonymní, protože já si myslím, že to nebyl ani žádný svatoušek, já jsem si myslím, že to byl úplně, úplně běžný člověk a samozřejmě mentálně trošku jinde. Kryptopunk, že jo, kryptograf a podobně, to znamená trošku, trošku vyšší vědomí. Ale jinak to byl běžný člověk, co se týče jako dobra, zla a tak dále, ne? Prostě se týpek měl geniální nápad, spoustu fokusů, implementoval to, udělal to a od té doby to další geniální lidi debagují. a zůstal anonymní. Já si myslím kvůli tomu, že uh, těch důvodů je asi víc. Já si myslím, že, ten člověk sám, ten Satoshi, vám to sám jako na kameru už několikrát řekl. Takže já si myslím, že Satoshi je jeden z lidí, kteří kolem Bitcoinu pořád jsou. Alternativně to je Hal Fajny, který, který, zemřel, nebo teda je zmražený, je zmražený teda konkrétně, ale není to Jo, není to zakladatel, protože to, díky tomu ten Bitcoin nemá zakladatele díky tomu není žádná osobnost, žádná, žádný single point of failure. A to znamená, když Elon Musk prostě udělá nějaký problém, tak Tesla ztratí 100 miliard hodnoty a nic takového se neděje. Ale byl to obyčejný člověk. Byl to, byl to normální člověk. A to je myšleno tím, že to nemá žádného zakladatele. Úspěch Bitcoinu je daný úspěchem jako celého společenství a, a lidí, kteří tu technologii spravují open source. a ne tím, jestli má dobrý sako nějaký zakladatel, jako by tady a podobně. Tak, myslím Thor, no, myslím, že myslím Thor, Když jsem o něm mluvil. Tak, tak, ale Vávra jenom píše, že se Gerimu Genslerovi vůbec nediví a Gary Gensler je ten, co vede SEC, uh, Security Exchange Commission, která schválila ty ETF, ty Exchange Traded Funds pro Bitcoin. A tady jako komentuje, že se nediví, že kolem toho byly takový věky když Coinbase jen tak spadne. A to já chápu, je to, je to, naprostá pravda, co je ale super zajímavý. Na Americe ty přednášky se mají tý o Bitcoinu v publiku vždycky sedí Gary Gensler on ví velmi dobře, co je Bitcoin. Je prostě vlastně neuvěřitelný. Prostě vlastně, tyhle, představte si to, že by se něco takového dělo tady. Tady máme Lagardovou, která se vyjadřuje k tomu, co je Bitcoin. It is a speculative, it's, it's a speculative asset. tady paní Lagardová říká, že je to spekulativní aktivum. by any account. I mean, when you look at the, at the most recent developments, upward and now the most recent downward trend, It's for those who had assumed that it might turn into a currency, terribly sorry, but this is an asset and it's a highly speculative asset uh, which, um, which has conducted some funny business and some interesting and totally reprehensible money laundering activity. Uh, I think that there are criminal investigations that have taken place that I'm sure will continue to take place that demonstrate it uh, very clearly. And and there has to be regulations, and and this has to be uh, this has to be applied uh, and and agreed upon. It's a matter that needs to be agreed at a global level, because you know if there is an escape, uh, that escape will be used. So I think it needs to be to be, if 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 anything, it shows that global cooperation, multilateral action is absolutely needed. Whether it's initiated by the G seven, moved into the G twenty, and then enlarged, but it's something that needs to be. To se super zajímavý, v jednom ohledu, uh, uh, It is... Lagardová nesnáší bitcoin, upřímně ho nesnáší, ale Lagardová je, jako opravdu tady vystupuje jako bába a dlouhodobě vystupuje jako taková ta bába, co říkala, že by všechny ty internety zakázala a pro mě je naprosto fascinující, ne je to, jako že prostě bába nesnáší bitcoin, ale to je normální, je to centrální bankéřka, skorumpovaná jak prase, s nástrojem, který musí prostě nekonečně tisknout. Ale okay. všimněte si, tady se snaží úplně maximálně, To se maximum, co je schopná ze sebe dostat v rámci kritiky bitcoinu. It uh by any account I mean when you look at the at the most recent developments upward and now the most recent downward trend it's it, for those who had assumed that it might turn into a currency terribly sorry but this is an asset and it's a highly speculative asset Toto je její argument te je celý jo jako vidíte na něm výrazu na jeho mimice na jeho tónu že chce nějakým způsobem vám vysvětlit že je to sračka ten bitcoin a řekne jak jste viděli na tom jak to šlo nahoru a dolů tak vidíte že to je vysso spekulativní asset jo Uh, which, um, which... No, no, pomocí kterého se mimochodem provádí některý zločinný věc. Totally a špiny a praní špiny a praní špin, a špin. Přátelé, ona tohle to ani nemůže jako v podstatě použít. Jo? Bitcoin je systém, který vám dává dokonalou trakovatelnost, sledovatelnost veškerých transakcí. To je svatej grál pro boj se s praním špinavých peněz. Jako nejde předat balíček Bitcoinu. Rozum rozumíte, já vzal, jak to vysvětlit? Ano, prostě můžete svobodně dělat transakci, ale nikdy ji nemáte šanci schovat. Jo? Pokud teda, jako jasně, Tornado Cash ještě nějakým způsobem funguje, ale jako kdokoliv, nikdo na to ani nešáne. Takže když někomu předáte kufřík dolarových bankovek nebo mychl Coinů tady, nebo, nebo čehokoliv, tak samozřejmě, jste, a koupíte si za to zlý drogy nebo atomovku, já nevím, co si za to koupíte, tak se provedli transakci a, a možná se vám podaří někdy, pokud znáte čísla bankovek, tak budete schopný třeba po pár letech zjistit, že v nějaké oblasti, třeba na jihu Švédska, se tyhle ty bankovky jako utrácely. Jo, že tam se ty bankovky nějak dostaly zpátky do banky a dobře. Jinak netušíte. Když koupíte něco za pět bitcoinů a po čase se zjistí, že to byla nějaká, že jste koupili nějakou, já nevím, jaký drogy a vyšetřovací úřad řekne, OK, teď ta transakce byla špatně, pojďme vytrekovat, kam to vedlo, kdo si ty peníze nakonec vybral nebo kde je nakonec použil. Vy máte nejenom dokonale jako navždy zaznamenanou tu transakci, ale ještě máte od té chvíle, co se s těma penězma, s těma satošima dělo, máte celou, celou tu historii, vidíte, kdo kde utratil, přes koho vybral a tak dále. To znamená, že můžete velmi jednoduše aplikovat, a už se to vlastně děje, filtr na to, co je legální s Bitcoinem dělat a co je ilegální s Bitcoinem dělat. To znamená, ano, lidi můžou provádět legální transakce, ale je mnohem těžší přejít s ilegálníma Bitcoinama do legálního světa, než s dolarama nebo s korunama. Mně, jako co vy víte, co tamhle prostě prodávám vzadu v lese za hromádky korun. Jako, že je zakázaný transakce na 250, na 10 000 euro, 250 tisíc, je úplně směšný. To se nikdo nikdy nedozví. Jo? Tam někde v lese prostě prodávám jako ilegální prostě kusy kůry stromů, nevím, to je jedno. Nikdy se to svět nedozví. Možná může přijít finančáka, kde jste vzal tolik keše a řeknu, já nevím, já celý život jsem ošetřil, ale postupně jsem si, kdykoliv jsem vzal tisícovku, jak jsem si ošetřil, teď má hromadu keše, co ti do toho kurva. Neexistuje. V bitcoinu prostě jednou provedete ilegální transakci, navždycky tam je a navždycky vidíte, co se s nimi penězma následně dělo až do dneška. Takže ta, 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 bába neví vůbec, o čem mluví. Její děti se jí za to smějou, protože mají rádi krypto. Tak. Jdu okolo Bitcoin matu, je tu fronta. Proč se lidi zajímaví o, Bitcoin, až je nahoře, už jsme o tom mluvili. Je to, je to, je to peer pressure. A, a tady znázornění lidí, když Bitcoin jde nahoru. Tohle je taky skvělý video. Damn, what is that, bro? That's cool. that, já jsem si fáze ještě nenastala. Tak, a uh, to je asi všechno. To je asi všechno. Jak jsme na tom? Jak jsme na, tom? Tyjo, hele, stabilnice na během streamu. Není to krásné? Dvě hodiny, jedenáct minut o Bitcoinu. Uh, a ja. já. Přijďte Těším se na vás. Budu připraven, snad, dobře budu mít možná tričko se šipkou a prodal za 20 <laughs> A já budu tam celý večer a já nevím, strašně, strašně se na to těším a, a hrozně mě to baví, šíleně mě to baví. Mám z toho neskutečný pocit, který jsem neměl dlouhý roky a z té oblasti bitcoinu a myslím si, že to je největší inovace, kterou, kterou zažiju. Yeah. <laughs> tak jsem vám stabilizoval bitcoin, tak na něj zač. A Děkuji tady ještě jsem dostal. Ne, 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 dostal. Dobrý, dobrý. dobrý. Tak, už jsem všechny to já moc říkal. Uvidíme se zítra, dáme něco odpočinkového. Doufám, doufám, doufám. Doufám, že nezačne další válka nebo něco takového. Mějte se krásně. Vracíček.